Reefs are seamlessly collaborating on Dell Technologies' most intelligent PCs with Windows 11 Pro. Our secure portfolio of devices are empowering scientists to gather valuable insights from tourist photos. So protecting coral reefs for future generations is within reach. What do we mean when we say all you need is an idea and Intel inside? That today, big ideas are powered by a one-of-a-kind partnership with Intel. We're empowering our customers to transform their businesses from the inside out. With multi-architecture advances in AI, 5G, IoT, and autonomous driving. Because Intel has the global scale and unique portfolio of processors, hardware, and software to make it happen. So, if you've got a big idea, let's go off and do something wonderful together. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Tak jak se vám zatím líbí naše konference? Je to lepší, než sedět v kanceláři a být v práci? My jsme hrozně rádi a těší nás, že jste si zvolili právě náš track Data Center Story, to znamená příběhy datových center, a že jste přišli takhle krásně včas. Každý z nás svým životem píšeme takový příběh. Chvíli sami, chvíli třeba s někým jiným, s rodinou, ale profesní část našeho života do toho příběhu patří. Ono to není jenom o příbězích nás, jako Dell Technologies, ale hlavně o příbězích vašich, to znamená vašich technologiích, vašich nápadů, toho, co vy děláte, abyste byli v biznisu lepší a my mohli být s vámi. My bychom dneska rádi představili a ukázali vám tři příběhy datových center. Datových center společnosti TipSport, Radio Free Europe a EGD, člena skupiny E.ON. A nejsou to příběhy jenom těch firm jako takových a technologií, ale hlavně jejich biznisu, to, jak se jim daří, co dělají, jak jsou úspěšní na trhu. Davide, mě teďka napadlo, že nás dva představili už titulek, co je za náma. A my jsme ještě nepředstavili zbytek našeho technického týmu. Lidi, kteří jsou velmi často schovaní, nicméně jsou velmi často autoři těch nabídek, co od nás dostáváte, všech těch konfigurací, a myslím si, že by se slušelo taky na ně ukázat. Co myslíš? Přesně tak, naprosto souhlasím. A jsou to lidé, kteří dělají jednak biznisové unity, to znamená ty, kteří se starají o disková pole, o zálohování, o servery, to znamená kolegy, kteří dneska i uvidíte, Honza, Martin, David a další Martin. A samozřejmě jsou to kolegové z pre-sale, to znamená ty, co se o vás starají a co tady dneska jsou samozřejmě s námi, Eda, Ondra, Priel, Pavel a Jarda. A samozřejmě i David. A tady bych vám o Davidovi rád řekl jednu takovou specialitku. David dlouhá léta byl členem našeho presalového týmu, nicméně před 2 týdny se posunul do salesu, a to hnedka na pozici corporate sales manažera. Tím se v podstatě David stává jediným, pravděpodobně prvním, doufám, že ne posledním, sales manažerem, který se stará a uvádí tu technickou část dnešní konference. Já si myslím, že za odvahu si zaslouží malý potles. Díky. Takže všichni tyhle ty lidi jsou nejenom členy našeho týmu, ale se nějakým způsobem podílí na tom odpoledním programu. Takže my všichni budeme buď tady, nebo tam. A když říkám tam, tak myslím naše expo. Místo, kde budeme dělat to, co máme vlastně nejradši. Technicky a v detailu si povídat o našich technologiích, trošku se jim taky podíváme pod kapotu, zkrátka půjdeme do detailu. A to není všechno, dneska se taky podíváme trošku do budoucnosti, a to jednak do budoucnosti z pohledu zálohování dat. A takovou prezentaci dneska nám předvede Aleš Koreček. A pak se podíváme také ještě do budoucnosti z pohledu obecně ukládání dat, a takovou vizi nám přednese dneska Boris Pavlík. David, já si myslím, že z představení dnešního programu už je to
skoro všechno. Chybí nám jedna velmi důležitá věc. Vy už jste ji tady dneska trošku viděli, a to je sice fakt, že z dnešního Dell Technology Fora si odnesete nejenom spoustu informací a doufáme hezkých zážitků, ale tři z vás mohou vyhrát tyhle ty krásné notebooky. No a kdo nehraje, nevyhraje. A dneska to bude relativně dost jednoduché. Celé dopoledne jste slyšeli o umělé inteligenci a tady to bude strašně jednoduchý, protože to bude jenom o přirozené inteligenci a o součtu vlastně tří čísel. Ty čísla budou velmi jednoduchá od 0 do 5 a měly by vypadat tímto způsobem, ne z pohledu toho, té hodnoty, ale z pohledu toho designu jako takového. Přesně tak, je to číslo tamhle u symbolu mládeže nepřístupno. Vy dneska během programu uvidíte prostě tři tyhle ty čísla, které je potřeba sečíst dohromady, takže třeba 1 plus 2 plus 5. 8. Vede, ty nejseš nadarmo sales director, to se mi líbí. Takže jakmile budete mít ty čísla takhle pěkně sečteny, tak si otevřete aplikaci dnešní konference. Je tady ještě někdo z vás, kdo nemá nainstalovanou aplikaci dnešní konference? Vidím, že upřímně se tady pár lidí přiznalo. Takže můžete použít tenhle ten QR kód, případně QR kód, který máte ze zadu vašeho badge, tu aplikaci nainstalovat, ale jakmile budete mít výsledek, zvolíte dnešní konferenci a tam je takový pěkný obrázek toho notebooku, který můžete vyhrát, tam zadáte e-mailovou adresu, ten součet a pak už je to jenom o... No a nebude to o počítání, ale bude to o pořadí. Ty čísla magická jsou 20, 40, 60, která určují to, na kterém pořadí budou ty vítězové konkrétního notebooku, o kterém dneska mluvíme. A tu samotnou cenu si potom bude moct vítěz vyzvednout, aby jsme vás nestresovali, přímo v pobočce Dell Technologies v Praze a předávat ji bude přímo náš generální ředitel Roman Cabálek. No a ti z vás, kteří to nestihnete nebo se k nám nechcete přijet podívat, tak samozřejmě to nějak zařídíme jinou cestou. Ale rozhodně kdo vyhraje, a prozradíme na konci dnešního pořadu. Přesně tak. Takže to je vlastně úplně všechno. Takže Davide, jdeme na to. Vítejte v Tipsportu, největší české a slovenské sázkovce. Sídlíme tady v Berouně a Beroun je pro nás takové hlavní město světa, minimálně toho našeho světa, kurzového sázení. Sázky na sport nebo třeba na politiku jsou v srdci naší firmy. A taky třeba TV Tip Sport, největší sportovní internetová televize na světě. A provozujeme taky loterii, stírací losy a nebo třeba online kasino. Registrovaných zákazníků máme určitě přes milion, těch aktivně hrajících jsou statisíce a na československém trhu máme něco málo přes 1000 provozoven. Tipsport se od svého vzniku vyznačuje takovými technologickými novinkami. Zaváděli jsme už v prostředí offlineu spoustu novinek, mám na mysli takové ty speciální druhy sázek. A v prostředí onlineu jsme byli světovou jedničkou, když jsme zavedli komunitní sázení. Tipsport byl téměř polovinu svého života čistě retailovou firmou. Provozovali jsme činnost především na pobočkách v Čechách a později na Slovensku. Ale dnes je všechno jinak a dnes máme téměř 97% obratu v prostředí onlineu, takže jsme vlastně víc IT společnost než sázková kancelář, alespoň pokud koukáme do těch střev naší firmy a IT je pro nás úplně klíčovou oblastí, klíčovým oborem. Já bych přál Tipsportu, aby zůstal takovým, jakým dneska je především v té oblasti těch mezilidských vztahů, protože přestože vykazujeme znaky korporátů, je nás tady víc než 800, tak já považuji Tipsport stále za rodinnou firmu a ty vztahy tomu odpovídají. Fungujeme z mého pohledu naprosto bezvadně v těch mezilidských vztazích a to nás samozřejmě obohacuje a pomáhá nám to v tom růst. Milujeme sport a jsme jeho největšími sponzory v zemi. Ať už je to hokej, fotbal, basketbal, házená nebo moderní sázkařské odvětví jako e-sporty nebo bojové sporty. Prostě jsme u všeho, co mají naši sázkaři rádi a na co rádi sázejí. Investujeme hodně peněz do projektu zodpovědného hraní a především do systému včasné detekce rizikového hráčství, který rozvíjíme na půdě Institutu pro regulaci hazardních her.
V asociaci provozovatelů kurzového sázení rozvíjíme projekt Rubikon, který se věnuje prevenci sázení mladistvých. Naše nadace Tipsport je hybnou silou v celé řadě ekologických aktivit, například sázení stromů, anebo v městské mobilitě. My se snažíme, aby lidé ve městech méně používali auta a víc chodili pěšky nebo jezdili na kole. A nebo třeba ve vzdělávání. Provozujeme zatím v pronajatých prostorech naši vlastní školu VIA, ale zároveň stavíme celý vzdělávací kampus, který se už za 2 roky otevře a bude mít základní školu, mateřskou školu, gymnázium a například také jídelnu, tělocvičnu a nebo dokonce observatoř na střeše. Prostřednictvím sociálního fondu a interních grantů podporujeme i naše zaměstnance. Znamená to například to, že když se některý z našich zaměstnanců dostane do složité životní situace, může se obrátit na nás, na Solidární zaměstnanecký fond a my mu finančně pomůžeme tu jeho životní krizi překonat. Tohle všechno jsou důvody, proč lidé v Tipsportu pracují rádi a zůstávají u nás dlouho. Nesmírně zajímavá a důležitá je pro nás práce s novými technologiemi. Jsme technologická firma a IT hraje v každodenním provozu důležitou roli. Jedeme v režimu 24x7 a jak naši zákazníci, tak sport jede ve všech časových pásmech každou minutu celého dne. Je proto velmi těžké najít nějaké maintenance okna pro plánované odstávky. Máme vlastní vývoj aplikací, protože chceme rychle a pružně reagovat na potřeby zákazníka a chceme se stále udržet jedničkou na trhu. Dlouhodobě se věnujeme například oblasti automatizace a umělé inteligence. Například tvorba kurzové nabídky se bez automatizovaných algoritmů a modelů neobejde už mnoho let. V oblasti umělé inteligence pracujeme na integraci sofistikovanějších datových zdrojů a následných modelů strojového učení. Například real-time čtení videopřenosů sportovního utkání nebo scoringu výkonu hráčů, které umožní dělat kvalitnější rozhodnutí našim bookmakerům a přinášejí nový zajímavý obsah pro naše klienty. Velkou pozornost klademe i na zákaznický servis. Cílem je dobře a rychle odbavit požadavky klientů, a to v širším kontextu, nejen izolovaně per jeden komunikační kanál, ale napříč všemi. Pro následnou analýzu zákaznických dat využíváme transakční data obohacená o webové analytiky. Při modernizaci IT infrastruktury klademe důraz na robustnost a bezpečnost našich systémů a snažíme se do toho procesu zatahovat také naše partnery a výrobce, kdy klademe důraz na používání vlajkových lodí jejich produktového portfolia. Jako velká úspěšná firma, která je v mediálním prostoru hodně vidět, jsme oblíbeným cílem kybernetických útoků všech druhů. Počínaje DDoS útoky, credential stuffingem, sociálním inženýrstvím, phishingovými kampaněmi, je jich celá řada a z aktuálního moderního portfolia kyberútoků jsme snad nebyli ochuzeni o žádný. Proti kybernetickým hrozbám se bráníme celou řadou procesních a technologických opatření, abychom pokryli pokud možno co nejširší škálu potenciálních hrozeb. A to jak z vnějšího, tak z vnitřního prostředí. Detaily asi úplně neprozradím, sdělit co nejméně je začátek každé příručky. Kybernetické útoky jsou čím dál častější, sofistikovanější a cíleně zaměřené. Mnohdy právě na interního zaměstnance. Proto naše zaměstnance školíme, máme pro ně připravené sady interních školení, máme vzdělávací portál, pravidelně informujeme formou mailových kampaní a využíváme i služby externích partnerů. IT v Tipsportu za 10 let podle mých představ nebo toho, jak já to vidím, se bude hrnout se stejnou energií stále dopředu. Bude více využíváno automatizace umělé inteligence, ale stále chceme určitě klást důraz na člověka na druhém konci naší linky. Nám teďko přijde. Čoče, Davide, ale já bych si asi tipnul na někoho z Tipsportu. No výborně, nebylo to těžké a vyhráváš pobyt na této stage až do konce. A nebo do té doby, co to bude lidi bavit. No každopádně, já bych tím pánem přivítal mezi námi Vaška Sochora ze společnosti Tipsport. Potleskem prosím, přivítejte.
Ahoj Vašku. Ahoj Vašku. Chci se zeptat, ty jsi se teda nějakým způsobem představoval už v rámci toho medailonku, ale řekni nám, co máš přesně u vás na starosti. Já vedu komunikaci Tipsportu a zároveň jsem předsedou správní rady nadace Tipsport, takže kromě té komunikace pro celou skupinu, tak ještě v tom hazardu dělám dobro. Tak to je chválihodné. Váš generální ředitel vlastně říkal, že jste se za ty časy, co fungujete, spíše změnili v IT firmu než v sázkovku. Jak to bylo jako těžký, teda ten proces? Jo. No takhle, my zůstáváme srdcem, duší, mozkem, vším, co děláme sázkovou společností. Kurzové sázky, když máme celé portfolio produktů, tak ty kurzové sázky jsou pořád to nejdůležitější, co děláme a co nás definuje. Ten rozdíl, o kterém mluvil Petr, náš generální ředitel, je v tom, že před těmi 32 lety, kdy Tipsport vznikal, tak vznikal jako společnost založená na pobočkách. Dokonce naši akcionáři osobně otevírali ty první desítky poboček a dodnes jich máme přes 7. Ale 96,5% všech sázek se už dneska odehrává online. A proto je pro nás IT vlastně tak klíčové a tak důležité, protože kdybychom neměli silný a robustní IT systém a velmi uživatelsky přívětivé rozhraní a silnou bezpečnost celých těch našich systémů, tak bychom vůbec nemohli fungovat. Rozumím, říká, že IT je pro vás důležité, nicméně vy, jak jsme slyšeli v medailonku, jste v podstatě jako absolvovali několik útoků od hackerů. Máte pro tohleto nějakou, řekněme, komunikační strategii, jak tohleto komunikovat pak do trhu, když se něco takového stane? No, my dokonce, když čelíme těmto útokům jako celý biznis, tak byly i okamžiky, kdy jsme dokonce konzultovali například i s konkurencí. Jo? Ale naštěstí těch komunikačních příležitostí moc není, protože právě ten náš systém je postaven tak, aby vydržel i ty nejsilnější nápory. Někdy znám případy z historie, kdy došlo třeba ke zpomalení, což jsme potom nějak komunikovali na zákazníky, ale my se potom, když už se něčím pochlubit, tak až potom, co se nám podaří celý ten útok zneškodnit, což se zatím podařilo vždycky. Takže, že bychom měli komunikační strategii, no samozřejmě konzultujeme s IT, jak to potom pouštět ven, co se vlastně děje, abychom tomu jako laikové rozuměli a dokázali to zprostředkovat médiím a veřejnosti. Tak to je pěkný, říkáš o IT, tak teď půjdeme trošku do hloubky v tom IT, co myslíš? No klidně, jestli tě zajímá můj laický názor, ale já nevím, já tomu rozumím asi tolik jako Koza Petrželi, ale máme tady povolanější lidi. Dobře, tak v tom případě si pozveme tady Míru Jakuba, požádal bych o potlesk. Ahoj Míru. Ahoj. Ahoj, ty u nás? Ahoj, Jaško. Míro, tak půjdeme trošku teda opravdu k tomu IT jako takovému. Co ty máš přesně na starosti? Říkáš si, že infrastrukturu, co s tím ještě souvisí? Já mám na starosti v Tipsportu nebo v holdingu skupinách Tipsport IT infrastrukturu ve všech zemích, kde působíme. To znamená, teď můžeme jít rovnou do té hloubky jako takový. Bavili jsme se o tom, nebo slyšeli jsme o tom, že máte nějaké hrozby, něco se u vás událo. Jakým způsobem vy třeba chráníte data vlastně transakcí, které děláte a samotný, řekněme, ty informace o vašich zákaznících? My máme celou ucelenou bezpečnostní koncepci, kdy se snažíme o zachování integrity, důvěryhodnosti všech dat zákaznických, které schraňujeme. Samozřejmě není to o tom, že si koupíme jednu krabičku a tím jsme ten problém vyřešili. Je to o tom mít kompletní technologický stack, když to vezmu od zhora, tak není od věci mít nějaký anti-DDoS řešení, web application firewall, IDSO, IPSO, dobře odsegmentovanou síť, EDR-ko nebo XDR-ko na endpointu, a SIEM, který koreluje všechny události v reálném čase, které se v té infrastruktuře stanou, a samozřejmě na konci nějaký vault nepozměnitelný, o kterém se předpokládám dneska budeme víc bavit. Budeme. Nicméně to, jak to popisuješ, tak je to relativně složitá problematika. To asi se nedá dělat v jedno ve dvou lidech. Máte na tohle nějaký realizační tým, který se zabývá čistě tu bezpečností Kubernetes? Ve dvou lidech by to nešlo. Máme celý poměrně rozsáhlý tým informační bezpečnosti, který nám monitoruje jak vnitřní, tak vnější prostředí a vlastně notifikuje a informuje, už se snaží prediktivně o těch hrozbách, které nás mohou čekat. Jedna věc je teda mít nějaký tým, to znamená ty profíky, kteří se o to starají, ale ty jsi zmiňoval vlastně i v tom videu, že důležitý je vlastně samotný uživatel, to znamená zaměstnanec vlastně Tipsportu. Jakým způsobem vy vlastně se o ty lidi staráte? Mluvil jsi o školení, ale možná spíš bych se zeptal na nějaký, řekněme, sociální hrozby, sociální vlastně hacking. My se skutečně snažíme maximálně vzdělávat naše zaměstnance, není to žádné klišé, že prostě tyhle věci děláme. Když se podíváme za poslední rok, dva, na úspěšné vektory průniků do firem od hackerů, tak ve většině případů
aspoň těch mediálně hodně známých, je to právě skrze interního zaměstnance. Jo, to znamená, my tomu věnujeme opravdu maximální roli a těch příkladů toho phishingu, vishingu, mailových kampaní, těch jsme zaznamenali skutečně nepočítaně. Vemte si třeba případ z poslední doby 2 měsíce zpátky MGM Resorts, docela známá věc v Las Vegas, kteří byli napadeni útočníky a došlo k tomu tak, že ten útočník si poměrně snadno na sociální síti našel zaměstnance MGM Resortu, který dělá na service desku, vydával se za jeho kolegu, vzhledem k tomu, že jsou jich tisíce, tak to asi nebyl problém. Ten zaměstnanec si ty informace nevalidoval, on ho požádal o reset hesla do Active Directory, do multifaktorů, tím pádem ty útočníci se do toho prostředí dostali, spustili tam ransomware a důsledek byl takový, že na 10 dní, tuším, všechny kasína a hotely MGM Resorts, to jsou Bellagio, MGM Grand a další, byly vypnutý, to znamená kasína nejeli, lidi se nedostali do pokojů a ta denní ztráta byla okolo 10 milionů dolarů, jenom to, co zveřejnili. Takže to vzdělávání těch zaměstnanců, jako toho frontendu, kterým ten potenciální útočník může vstoupit do té společnosti, je naprosto klíčový. Ty jsi vlastně říkal důležitou věc a to je ta suma, jo, těch 10 milionů dolarů. Vždycky je to nějakým způsobem o penězích. A ono to dneska už je o penězích i na straně těch hackerů. Ono dneska připravit nějaký útok samozřejmě stojí nějaký peníze. Čím ten zákazník je, nebo ta firma, kterou chtějí napadnout, líp zabezpečena, tím to stojí daleko větší obsah peněz. Nicméně výběr takového kandidáta záleží na tom, jak je zajímavý. Ve vašem případě jako největší sázkovky, zároveň firmy, která je prestižní pro hackera, udělat si na vás jméno a zároveň o těch penězích, to je vždycky u vás. Jakým vlastně hrozbám vy nejvíc čelíte a jakým způsobem se vlastně na ně jako připravujete nebo je řešíte? Je to tak, jak jsme v mediálním prostoru hodně vidět, tak jsme skutečně oblíbeným cílem. Poslední 2 roky je to naprosto akcelerovaný, to, co se děje v kyberprostoru, ty útoky. Dneska už to nepočítáme na to, že děláme bilanci, co se událo za poslední rok, ale spíš, co se událo za poslední kvartál nebo dokonce měsíc. Jo, je to opravdu neuvěřitelné číslo toho počtu těch útoků. A my se jim snažíme právě bránit tou komplexitou té naší infrastruktury a těch opatření, které aplikujeme. Když o tom takhle mluvíte, tak mně připadá, že ta paralela jako kybernetický zločin versus ten standardní zločin, prostě klasická zlodějna, je jako opravdu téměř 100%. Mluvili jste tady o atraktivitě být cílem. Já si dokážu představit, že když jde zloděj ulicí a vybírá si teda, který dům jako vykrade, tak se kouká potom, jestli tady jsou mříže, tady jsou kamery, jak moc půjde do rizika jako v rámci toho trestného činu. Dokážu si představit, že toho jako odvede od té entity, která je dobře zabezpečená. Ale co když vás má jako vytipovanýho, jo? Když jako ví, že vám visí v obýváku Rembrandt, jo? V tu chvíli pravděpodobně vám říže nepomůžou a člověk je prostě jako na mužce. A je to jako nepříjemný pocit, já nevím, jestli vy jste se někdy zamýšleli, jestli jako vy jste na mužce, nebo naopak je jako na mužce váš biznisový soused, jo? Jestli to nebezpečí jako nějak zásadně nehrozí. No, to si nasadil docela slušný semínko tady do hlavy všem, aby měli v zimních večerech na čem přemýšlet. Já bych se teda vrátil zase zpátky k tomu tématu té bezpečnosti. V rámci vlastně nasazování bezpečnostních prvků jste řešili i řešení vlastně cyber recovery od nás jako Dell Technologies. Co jste vlastně o to očekávali a co jste tím chtěli řešit? Primárně jsme chtěli pokrýt ochranu proti ransomware útokům a chtěli jsme mít za každou cenu nepozměnitelná data, z kterých můžeme obnovit. Jaký tohle vlastně nějaký dopad na obecně kontinuitu vašeho biznisu spolu vlastně realizace takového projektu? No, ono se zdá, že dobře, tak to nasadíme a máme hotovo, ale v zásadě je to akcelerátor nějakých dalších kroků, který na to musí navazovat. Velkým způsobem se změní recovery plány, pokud už je máte, pokud je nemáte, tak můžete začít. Je dobrý se zamyslet nad tím, jestli v momentě, kdy máte kompromitovanou část nebo celou infrastrukturu, tak jestli máte nějaký clean room, do kterého potom můžeme jako obnovit. Je dobrý zamyslet se nad tím, jestli máte dostatečně tlustou datovou linku do toho datacentra, kde vlastně máte ten safe vault, protože v momentě, kdy tam tlačíme 50, 100, 200, 300 tera dat, tak ta obnova už není v řádu jednotek hodin, ale v řádu jednotek dnů, takže zamyslet se i dopředu nad těmi aspekty, které následují po tom, co teda úspěšně nasadíme to řešení. Takže byl to každopádně akcelerátor dalších bezpečnostních nebo provozně bezpečnostních opatření. No, ale taková ta implementace nebyla jenom vlastně o dodávce hardwareu, softwaru od nás, ale bylo to samozřejmě o nějaké implementaci, kterou vás řešila firma Dataforce. Jak vlastně probíhala, no proč jste si vlastně tuto firmu vybrali a jakým způsobem vlastně probíhala ta spolupráce mezi jejich týmem implementačním a vašima lidma?
Tak Dataforce známe už delší dobu navzájem se a řeší s námi právě backup a recovery, tak při tom výběru pro nás byli trošičku logickým partnerem, ale mají i dostatek kompetencí pro to, aby to téma pro nás zpracovali. Důležitý a takový náznak toho, jak vybrat správného partnera, je i to, když s ním máte nějaké první sezení nebo děláte POCčko, jestli se vás zeptá i na věci, které nesouvisí úplně přímo jenom s tím konkrétním use casem, který se snažíte pokrýt, což je v případě cyber recovery právě třeba ransomware, ale doptají se i na ty ostatní aspekty té infrastruktury, z kterých bodů zálohujete a další. To, co vlastně zmiňuješ, je strašně důležitý, že obecně dneska implementace jakýchkoliv projektů, a čím větší jsou, tím je to samozřejmě náročnější. Nikdy se to neobejde bez nějakých, řekněme, ať to změnovostí nebo úprav projektů. A to, co ty jsi zmiňoval, že je důležité mít třeba i partnera, který ti říká, co, na co se ještě dát pozor. Je něco, co by si třeba obecně ostatním zákazníkům doporučil, z čeho jste se ponaučili, na co je dobrý třeba myslet už na začátku, když jdete do takového projektu a nepřemýšlíte jenom o tom hardwareu, softwaru a implementaci, ale co s tím všechno souvisí? Trošku už jsem to naznačoval. No. Určitě hodně pomůže mít data domainu a zálohovat networkem, to tu situaci dost jednoduší. Určitě je dobrý mít jedno místo konsolidované, byť těch míst, kde máte zálohy, může být celá řada, ale do toho cyber recovery to opravdu hrnout z jednoho místa, protože v momentě, kdy se otevře ten air gap, protože je to izolovaný prostředí, do kterého vnějšku nic nejde a vyvolává si samopotřebu nějakých replik, tak ta air gap line, aby ten okamžik, kdy je otevřená, byl co nejkratší. Takže chcete, aby ty repliky, které tam proudily, byly ideálně z jednoho místa a vlastně ta otevřená brána byla co nejkratší. A pak přemýšlet nad těmi věcmi, jak jsem říkal. Mám kam obnovit? Mám nějakou infrastrukturu, na kterou to můžu obnovit? Mám dost tlustou linku do toho záložního datacentra? No všechny ty věci, co teďko zmiňuješ, stojí nějaký peníze. A obecně, když se bavím se zákazníky a oni se baví se svými finančními řediteli, kteří mají vždycky investovat a říct si, kolik peněz to bude stát, tak to, co je vždycky většinou zajímá, je jednak, kolik to stojí a jednak, kdy se jim to vrátí. Jste schopni nějakým způsobem, nebo měřili jste nějakým způsobem vlastně návratnost takové investice? To nejde. To je investice, kterou v zásadě vy do toho dáte ty peníze a doufáte, že to zařízení nikdy nepoužijete. Jo, to je takový secure vault, taková ta poslední záchrana, last resort, když už selžou všechny ty opatření, které tam postavíte, ty brány, které pozamykáte předtím a všechno selže, tak tam máte tu nepozměnitelnou zálohu. Takže v zásadě to nechcete použít, tudíž tu rojku asi špatně spočtete. Přirovnal bych to, jako když jdete do autosalonu koupit si nový auto a ten prodejce se vás zeptá, a kolik tam chcete airbagů? Tak rozumný člověk, který to myslí z bezpečností těch pasažerů v autě vážně, řekne, no všechny. A v zásadě jste smířený s tím, že dáte peníze za něco, co nechcete použít a doufáte, že nikdy nepoužijete. A hodně podobný je to v případě toho cyber recovery. Určitě může trošičku pomoct a finanční ředitelé na to slyší. Většina firm je schopná si spočítat, kolik je stojí hodina výpadku a dobrá konzultantská firma vám zase řekne, kolik to zřešení cyber recovery vám může uspořit času při nějaké případné obnově, havárii a na tom už se dá postavit nějaký use case. Tím, že o tomhle to mluvíš z těch pohledů těch konzultantů a to znamená těch peněz a vůbec toho, jestli ta firma o něco přijde, nepřijde a za jak dlouho se vrátí do toho biznisu, tak to samozřejmě souvisí s managementem. Ten konec konců je placený vždycky za to, aby ta firma vydělávala. A tyhle ty projekty jsou samozřejmě zásadní z pohledu toho, aby ten management nějakým způsobem ať participoval nebo nějakým způsobem dal najevo, že to je pro něj zásadní. Nějakým způsobem u vás tohle se řešilo, nebo je to věc, která je pro vás byla důležitá pro váš management? Určitě, tak žádný security řešení není levný, no skoro žádný není levný. My máme to štěstí, že máme poměrně osvícený management a hlavně máme nějakou historii těch útoků a toho, co se v kyberprostoru i směrem k nám událo. Takže máme to štěstí, že podobné bezpečnostní projekty, než by byly automaticky schvalovány, ale je jako velká vůle je posunovat a implementovat. A i oni dobře chápou, že ty kyberútoky, to není otázka toho, kdy, jestli přijdou, ale už jenom kdy přijdou. Prostě dějou se, ta akcelerace za poslední dva roky, speciálně z východu, a nemyslím tím Slovensko, je razantní. Tomu rozumím. Každopádně, to byla taková vtipná vsuvka. Ono, jak říkáš, ta kybernetická bezpečnost, říkáš, je to o tom, že vždycky přijde, je otázka kdy, a já mám takový pocit za poslední, řekněme, rok a půl, že to chodí čím dál častěji. To znamená, ten obor je tak zajímavý pro kohokoliv, jak z té strany útoku, tak z strany samozřejmě ochrany. To znamená, tam furt se musí něco nějakým způsobem posouvat dopředu. Jaký jsou vaše plány do budoucna?
No, ta bezpečnost nikdy není absolutní, to je relevantní. A v zásadě každá firma jenom dotahuje ty útočníky, ty budou vždycky napřed. Jo, to je potřeba i správně interpretovat tomu nejvyššímu managementu. Nikdy ta firma není úplně v bezpečí. Vždycky je to relevantní vůči času, prostoru, situaci, geopolitické situaci, stavu té firmy. Takže důležité je vysvětlít, že tyhle věci se dějou, dít se budou a dobrý je jenom navnímat ty aktuální hrozby, zkusit se promítnout do toho prostředí vaší firmy, co se může stát, když, a snažit se na všech vektorech toho útoku postavit tolik bran, aby bylo co nejtěžší pro ty útočníky proniknout už tou první hrází, protože oni se vás oťukávají, neustále se vás oťukávají a v momentě, kdy vy jim ukážete, že už tam nějaký zábrany máte, tak pak aspoň my v té sportu věříme, že si vyberou nějakého toho hůř zabezpečeného soupeře, jak říkal Jarda. Super, tak to vám budeme držet hodně, hodně palce, všichni tady. Já vám každopádně strašně moc děkuju za rozhovor oběma. My děkujeme za pozvání. Za to, že jednak jste přišli a samozřejmě i za to náročné natáčení, protože toho času samozřejmě jste společně s náma to museli věnovat opravdu hodně. Takže děkuju moc krát. Taky děkujeme. Děkujeme, díky za příležitost. No Jardo, my jsme se bavili dneska zatím o kybernetické bezpečnosti, ale ke kybernetické bezpečnosti už jsme slyšeli, že patří i nějaký jako trezor. Byl jsi někdy v takovém trezoru? Hele, já jsem pracoval 9 let v bance. V takovém tom velkém trezoru jsem byl několikrát. Je tam super společnost, šustí to, cinká to, jako. Ale zavřený by jsem tam teda fakt být nechtěl. To já asi taky ne. A tím pádem je čas poprvé vstoupit vlastně do našeho expa, na živou ukázku a zachránit jednou našeho kolegu Davida Průšu z takového trezoru. Jdeme do expa. Jdeme. Dobrý den, zdravím vás zde z naší reportáže z trezorového oddělení. Je mou milou povinností, jako Martin Mrnka, vysvobodit Davida Průšu. Tada. Ahoj, Davide. Dobrý den. Pojď ven. Ježišmarja. Dobrý den. To je trezor jako kráva. Chtěl jsem vás tady uvítat v mém trezoru a říct vám, že dneska už není potřeba nocovat v trezoru, hlídat vaše data a další věci. Protože jedno z těch klasických pravidel říká, tak dlouho se chodí do trezoru, než se i ta nejbezpečnější páska přetrhne a samozřejmě ten trezor musíme za sebou zavřít. A pojďme se podívat na to, jak dneska vypadá situace a jaká je realita u našich zákazníků a půjdu vás províc, jakým způsobem my vnímáme v Dellu, že chceme chránit vaše data. Standardní IT datacentrum, máte síťové prostředky, máte serverovou infrastrukturu, storageovou a máte data uložena. To, co je v první řadě potřeba dělat, je, jakým způsobem vy ukládáte data. My vnímáme, že je potřeba je ukládat do bezpečného úložiště s garantovanou obnovitelností dat. To proto, aby ve chvíli, kdy se něco stane ve vaší produkční infrastruktuře, tak vy jste měli jistotu, že se vám nic nestane. Samozřejmě je to z našeho pohledu datadoména, do které zálohujete. Záleží i na zálohovacím softwaru. Když se podíváme, naše diskuze s většinou našich zákazníků je ta, že máte primární datacentrum, máte sekundární a ve chvíli, kdy dojde k nějakému útoku, tak samozřejmě, co se stane? Přicházíte o produkční infrastrukturu, o DR lokalitu a o druhé datacentrum. Proto je důležité řešit to, jakým způsobem my ty data ukládáte. To, co my vnímáme, že tenhle ten přední perimetr, který vy máte k dispozici, je nedostačující a proto vytváříme izolované kopie vašich záloh, které přenášíme do bezpečného úložiště. Takže za jedním bezpečným úložištěm máme schované druhé. To je to naše izolované prostředí, to je ten náš trezor, kde jsme schopni na automatické bázi synchronizovat vaše data, takže vy nemusíte nocovat v trezoru, nemusíte tam chodit. Pojďme se podívat, jak ty data vypadají a kam se přenáší. Přenáší se díky DDBus technologii zašifrovaně pro proprietární lince do našeho bezpečného úložiště. Takže se tam teď můžeme jít podívat. Přesně tak, pojďme dovnitř. Počkej, naťukáme bezpečnostní kód 1234. Přesně tak. Tak. Výborně, proskočíme dynamicky jako Tom Cruise. Tak, vítejte v našem trezoru. Připravili jsme pro vás trezor, bezpečné úložiště pro vaše data. Jo, Davide, jenom se zeptám, kromě tady těch chladičů Audi, kde jsou ty data? Data, jak už jsem zmínil, vnímáme data, že by měly být uloženy správně. To z našeho pohledu je úložiště s garantovanou obnovitelností dat. Jedno máme v produkční infrastruktuře a druhé máme tady. Tohle to je přesně to, co je schované za tím prvním bezpečným úložištěm a data jsou uložená tady.
Když jsem vlastně zmínil, že data jsou na denní bázi synchronizovány do toho bezpečného úložiště, tak samozřejmě to není všechno, protože tak, jak já jsem teď vniknul do našeho trezoru s kameramanem, tak on může být ten potyčný skůdce, tak ve chvíli, kdyby se dostal ty infrastruktury, tak by mohl ty data smazat. To, co je důležité, nejen izolovat tu vaši kopii dat, ale zamknout ji. Jsme schopni ji zamknout, to znamená takzvaná immutabilita, to znamená, že v tu danou chvíli neexistuje žádná oprávněná osoba. Když se podíváme na ty dvě diskové pole, jsou shodný, akorát, že tohle to je bezpečně ošetřeno takzvaným hardeningem, to znamená, že neexistuje žádná oprávněná osoba, která by ty data dokázala smazat v případě compliance modu, a samozřejmě funguje tam dvoufaktorová autentifikace, autentifikace čtyřočí. Když se podíváte na ten náš virtuální rek, na ten blueprint, který my vlastně nabízíme zákazníkům, tak má spoustu dalších komponent. První z těch komponent je klasický server virtualizační, na který si můžete rozchodit služby, které potřebujete, a je tam strašně důležitá komponenta Cyber Recovery Manageru. To je ten nástroj, to je to, co řídí ten trezor. Protože samozřejmě interakce s externím prostředím není možná a všechno je zřízené zevnitř. Právě tím Cyber Recovery Managerem. To je ta komponenta, která říká, zprovozni mi RGAP, vyžádá si synchronizaci dat, uloží je do datadomény a ty data zamkne. Ale to samozřejmě není ještě všechno, protože je strašně důležité vědět, jestli ty data, které máte zalohované a uložené v tom trezoru, jsou čistý. Co to znamená? My používáme další komponentu, která je uložena na separátním serveru, protože potřebujeme dostatečný výkon k tomu, aby jsme zkontrolovali, jak ty data vypadají. Je důležité znát strukturu vašich dat, to znamená, podporujeme většinu zálohovacích softwarů, enterprisech, a je důležité, aby my jsme se dokázali podívat naše data, vyčíst je, zkontrolovat a říct, že neobsahují žádnou anomálii. A tím vám garantovali, že vždy v trezoru máte čistou kopii dat, ze které jste schopni obnovit. Pojďme si teď ukázat ještě další komponenty. Další komponenty, které tady jsou, tak je tady síťový prostor. Středky, které propojují jednotlivé komponenty dohromady. Nedílnou součástí trezoru je samozřejmě i nějaká pracovní plocha, protože ve chvíli útoku, kdy vy přicházíte o tu produkční infrastrukturu, tak potřebujete nějaké čisté prostředí, do kterého se přihlásíte a můžete tam pracovat, jako byste byli v normálním prostředí. Další komponenta, která tady je, jak jsem zmínil, abyste tady nemuseli nocovat, nemuseli být zavřený, tak tady máme komponentu, která se jmenuje Data Diode. To znamená komponenta, která je schopná poslat informace ven z toho trezoru do vašeho soku SIEMu, tak, aby byste věděli, že celý tento proces je naprosto v pořádku a že všechny komponenty pracují správně. Ale samozřejmě nemusí pracovat správně. To, co jsem zapomněl naznačit na tom předním datacentru, že nám to, ten přední perimetr vypadnul, a pojďme si říct, že právě v tuhle chvíli jste přišli o produkční infrastrukturu. A co byste dělali? Víte, že máte izolovanou kopii dat uloženou tady, máte zkontrolovanou a přihlásíte se do Cyber Recovery Manageru, abyste zjistili, co se u vás stalo. K dispozici máte nástroj, tak jak už bylo zmíněno předtím, kde jste schopni zanalyzovat rozsah těch škod a toho útoku. Jaká aplikace byla napadnuta, jaký data byly napadnutý, z jakého účtu to bylo vytvořený a kdy. A jste schopni si připravit nějaký plán. K tomu máte jednotné rozhraní, které vám pomáhá. Když se podíváme dál, tak tady máme na ukázku jednotného messagingu, který vy dostanete a na základě kterého vy jste schopni si provést nějakou analýzu. Pokud chcete jít hlouběji do té infrastruktury, tak vlastně samozřejmě můžete se přihlásit do té komponenty z Index Engineu CyberSense, do toho analytického nástroje, který kontroluje 200 vektorů útoku a na základě strojového učení dokáže vám říct, které ty soubory byly napadnutý, a vy jste schopni perfektně říct, nebo jste schopni dobře zanalyzovat, jakým způsobem budete obnovat. Když se podíváme, tenhle ten slide je jeden z těch nejdůležitějších, nebo ten obrázek tohodle je nejdůležitější právě proto, protože když se podíváte, tak tam máte nějakou anomálii, která se stala ve vašich zálohách. Další věc, která tam je, tak je to, že vám to ukáže poslední čistou kopii. Co to pro vás znamená? Přišli jste do trezoru, přihlásili jste se do managementu, provedli jste si tu analýzu a zjistili jste, že se skutečně něco stalo. Že máte nedostupné datacentrum, že máte zašifrované data. Tohleto řešení vám řekne, která je ta poslední kopie vašich dat, čistá, ze které můžete obnovit. A to je to nejdůležitější, co vy potřebujete v dnešní době mít, protože v tu danou chvíli, když vy víte, která kopie je čistá, nemusíte hledat v zálohách, protože to, co se častokrát ukazuje, tak je to, že útočník není u vás minutu, hodinu, může být u vás týdny, měsíce, kdy si ten útok na vás připravuje. A je to takzvaný ten zero day, kdy k vám vniknul.
Když se na to podíváme ještě dál, takže tady jsme si provedli analýzu a i zevnitř toho trezoru, protože tak, jak jsem zmínil, skutečně to prostředí je izolované a propoje jsou mezi dvěma datadoménama, máte informační kanál z prostředí datadiody, tady bych se ještě zastavil té datadiody, ta komponenta se skládá ze dvou fyzických serverů s Redetem, kdy protože myslíme to skutečně s tou bezpečnostní vážně, tak z jedné komponenty světelný člen posílá světelný signál do receiveru na druhou stranu, tak, aby vlastně jsme zajistili, že ten tok dat z toho trezoru, ten informační tok pro vás, jde pouze jedním směrem. A jelikož je to fyzicky galvanicky oddělený, tak vlastně není možné otočit ten směr toho signálu. Takže zase se dostáváme do toho, že jedinou cestu, kterou máte, je ta zabezpečená komunikace mezi datadoménama, to znamená, zašifrovaná cesta, datadoména ošetřená hardeningem, proprietární protokol, který je zašifrovaný, to vám garantuje to, že ta cesta do toho trezoru je správná. Další věc, která je strašně důležitá, je samozřejmě i ten vstup, i to fyzické zabezpečení, protože ve chvíli, kdy budete mít insidera, ten se dostane sem, tak zase musíte mít k dispozici řešení. I když se dostane do toho trezoru, projde tím předním perimetrem, tak nebude schopen ty data zamknout. A díky tomu, že máte tady zamčení, tak on je nebude ani schopen smazat. Teď se pojďme podívat. V tuhle chvíli víme, jakým způsobem a co se stalo. Víme, která poslední záloha je čistá, víme, jak rozsah škod, víme, jaký soubory. A teď je na nás, aby jsme si řekli, jakým způsobem my tu naši produkční infrastrukturu obnovíme. Máme zálohu. Ten celý proces je prováděn zase z toho trezoru, protože zvenčí sem není přístup, takže v rámci Cyber Recovery Manageru jsme schopni obnovit tu produkční infrastrukturu. Víme, kterou zálohu chceme obnovit, takže pojďme se posunout zpátky a ukázat si, jakým způsobem obnovíme tu nespadlou infrastrukturu. Dobře, otevřu 1, 2, 3, 4. Já si vykasám kalhoty a jsme tady. Teď tady udělám takovej triček, kterýho si nikdo nevšimne. Tak, to, co jsem neudělal na začátku, tak je zase data centrum. To je to, co se dneska může stát u vás ve chvíli, kdy podceníte přípravu proti ransomwareu. Tak co teď můžeme dělat? Vypnout trezor. Můžeme vypnout, zapnout, máme data zašifrovaný, aplikace nedostupný. Samozřejmě z trezoru jsme si řekli rozsah škod, jaký data, jaký aplikace. První možnost na základě analýzy máme, že máme stále k dispozici data na naší datadoméně na tom garantovaném úložišti. V tu chvíli můžeme říct, že obnovujeme. V opačném případě čistíme celou infrastrukturu a ve chvíli, kdy máte vyčištěnou infrastrukturu, tak jste schopni obnovovat data z té datadomény, ze které jste přetáhli data z toho vašeho izolovaného prostředí. Co to znamená pro vás, a to je to nejdůležitější a to nejtěžší, vy musíte mít vyčištěnou celou tu vaši infrastrukturu, to znamená veškeré servery, veškeré síťové prvky, samozřejmě i to bezpečné úložiště, ze kterého přetáhnete tou bezpečnou linkou z trezoru ty data a z nich pak obnovíte. Tohle zabírá čas. To, o čem tam uvažujeme, je ještě něco, co se jmenuje clean room. To je ještě jako clean room, kdy my vlastně máme část předpřipravené infrastruktury k tomu, abyste nemuseli čekat na to, jestli tu infrastrukturu vyčistíte nebo ne. Je to část infrastruktury, která čeká právě pro ty kritické data a pro ty aplikace k tomu, abyste dokázali rychle nastartovat ten váš track. Takže v tuhle chvíli máme obnovenou infrastrukturu a já vám děkuju za pozornost a přeju hezký zbytek konference. Děkuji, Davide, krásná vyčerpávající reportáž. Zpátky do studia. Řekněme si, kdo z vás by nechtěl vidět do budoucnosti? No, myslím, že by se někdo našel, někdo prostě žije teď a tady. Já bych to docela rád, že v IT ty inovace letí jedna za druhou. Já jsem milovník moderního skla. Je to taková podobně studená věc jako já. Mám různý tvary doma, krychle, koule, zkouším to hladit, nic z toho neleze, vůbec to nefunguje. Já si myslím, že tohle není cesta. Je potřeba se zeptat někoho, kdo ví, co bude. Přivítejte prosím Aleše Korečka. Jardo, děkuju a myslím, že mi budeš muset odevzdat klikr. Děkuju. Víte, jak chcete, jak nejlíp pobavíte Pána Boha, když mu řeknete o svých plánech do budoucna. Tak pojďme se podívat, jaké máme plány do budoucna my. Dobré odpoledne. My, když jsme přemýšleli o tom, co vám tady ukážeme, tak jsme si říkali, buď to bude jenom o těch plánech do budoucna, bude to hrozně dlouhá prezentace na celé odpoledne a to jsme vám nechtěli udělat, protože samozřejmě nikdo vám nemůže slíbit, dodat to, co my vám slíbíme dneska.
Rozhodli jsme se vybrat jenom klíčové věci. Celý ten dnešní odpolední program je laděn do ochrany dat. Slyšeli jsme tady velmi dobrou zpětnou vazbu od našeho zákazníka, věrného, děkujeme za to, který využívá i naše zálohovací řešení, řešení na ochranu proti kybernetickým hrozbám. A mám obavy, že nám vypadly baterie. Teda to je generálský efekt jako hrom. Jardo. Klikr kliká, děkuji. A já jsem si vypůjčil citát od Járy Cemrana, protože já vidím budoucnost v aluminiu, tak tady mám svůj aluminiovou kouli. A myslím si, že ten, kdo chce nějakým způsobem tvarovat budoucnost, tak se musí poučit z vlastní minulosti. A já jsem vám tady chtěl jenom krátce ukázat to, jak vypadá naše minulost, protože vlastně celá ta oblast ochrany dat, kterou my chystáme na příští rok, celá ta inovace, která bude, doufejme, velká a slibujeme si od ní, že přinese velkou změnu, tak je postavená na tom, co už jsme dodali. Mnozí z vás si pamatují na první důvěryhodné úložiště Centeru. 20 let zpátky, storage, dodnes si někteří zákazníci mají. První scale-out NAS Isilon. Mnoho z vás ho používá dodnes. Samozřejmě datadoménu. Číslo 1 v deduplikačních appliancích a bezpečnostním úložišti, jak my říkáme, purpose built backup appliance pro uložení zálohovaných dat. PowerFlex, první storage defined platform na trhu, dlouhá léta zpátky. A PowerStore, první cache storage, primární storage na trhu. Takže máme poměrně dost zkušeností v oblasti technologií a vlastně doposud to byla taková analýza a nás čeká taková syntéza, že my, jak vidíme, ty potřeby v oblasti ochrany dat, vy to víte, to je relativně konzervativní téma, to není moderní věc, jednou nasadíte a nejlépe na to už nikdy nesahat. Ale samozřejmě doba dneska přináší nové výzvy a těch výzev je celá řada, ať už jsou to softwarově definovaná datacentra, ať jsou to hybridní datacentra, cloudová datacentra. Mimochodem, vždycky mě baví, když někdo říká moderní datacentrum, cloud je tady s námi 10, 12 let, možná dokonce víc, takže ona ta modernita, je to věc relativní. Nicméně samozřejmě ta adaptace, zejména ve střední Evropě, je pomalejší, ale i my jsme velmi často zákazníky, jak anglicky správně zní, challengeováni, jestli v platformě ochrany dat pořád budeme trvat na datadoméně a zálohovacím softwaru, nebo taky přineseme něco nového. A my jsme dobu hráli tu hru, že jsme vysvětlovali, že pojďme zůstat u tradičních věcí, co fungují, protože co funguje, na to se nesahá, ale sami chápeme, že ta potřeba dneska je jiná. Je potřeba kontinuální provoz, je potřeba non-disruptive upgrade, je potřeba vysoká škálovatelnost, a to nejen v kapacitách, ale i ve výkonu. A my přinášíme postupně do toho existujícího portfolia, a mnozí z vás už to používají, zlepšení. Ono, vylepšete něco, co je vlastně prakticky dokonalé. Teď nemyslím náš software, ale myslím zejména hardware. Tím jsme byli vždycky známí. A softwaru dopíšou lidi, to je prostě, tam to víme, že v čase chyby stávají, ale u toho software, u toho hardwareu, datadoména, etalon dneska zálohovacího zařízení, ale architektura vznikla před 25 lety. Takže i s tím vědomím, že máme nějakou odpovědnost vůči existujícím zákazníkům a vůči trhu zachovat a podporovat existující infrastrukturu, musíme jít dopředu. A právě proto se snažíme přinášet nějaké nové věci, takže už dneska můžete federovat datadomény pro scale-up řešení až do velikosti 3 exabajty využitelné kapacity jako single pool. Při deduplikaci, průměrné deduplikaci 25 k 1 dokážete si představit, kolik je to ochráněných dat ve vašich datacentrech. Samozřejmě, kdo z nás potřebuje 3 exabajty dat, ale ve chvíli, kdy se dostaneme do situace, že musíme adresovat hybridní nebo cloudová datacentra, musíme umět růst do těchto kapacit. To samé se týká operativy. Vy musíte mít jistotu, že v případě, že dojde k výpadku, že máte nejenom primární datacentrum ochráněno proti výpadku v business continuity scénářích, ale dneska je ten požadavek kladen i na backup infrastrukturu. Máme požadavky, aby v případě napadení ransomwareu, abychom byli schopni dodat řešení, které zajistí prakticky v business continuity režimu
obnovu z ransomware ataku, což o tom bychom tady mohli debatovat další den, vůbec se do toho nebudu teď pouštět, ale je to něco, co slýcháme od zákazníků. Takže my víme, že kromě zlepšení, které přinášíme do existujících prvků ochrany, které máte, dneska upgrade data domény pod 3/4 hodiny cílíme na 30 minut, což je už velmi solidní číslo, když si uvědomíte, že držíte logicky desítky petabajtů dat na zařízení, tak víme, že to je málo. A vlastně to, co přinášíme, nebo to, co, na co vy se můžete těšit a co je ta budoucnost, nikoliv teda to aluminium, ale je to kompletně integrovaná appliance, postavená, jak je hezky česky, from scratch, ovšem na technologiích, které my máme zvládlé. Bude to scale-out, data protection appliance, která bude kromě non-disruptive provozu schopná zajistit deployment v jakémkoliv prostředí. Tahle appliance bude postavena na zkušenosti data domény a data protection softwaru, na objektovém úložišti, kdy podvozek bude odvozen od našeho PowerScale řešení a celé to poběží v mikroservisách. To znamená, vy teoreticky budete moct roztáhnout prostředek ochrany přes různé typy datacenter při jednotném managementu a samozřejmě díky tomu, díky té architektuře postavené na mikroservisách, budete schopni restartovat jakoukoliv tu servisu okamžitě, protože to je otázka infrastruktury a nebude existovat disruptivní upgrade. Z našeho pohledu to bude velmi inovativní, nebo je to velmi inovativní záležitost a říkal jsem, že samozřejmě nikdo vám nemůže dát to, co my vám můžeme slíbit. Tohle není žádná vize na papíře, o kterém mluví naši velmi vážení kolegové z IDC a podobně. To je realita. Už máme zákazníky, kteří jsou naši beta testeři. Tahle appliance už je v beta testingu a vy dokonce už si ji můžete vyzkoušet, protože první verzi, nebo řekněme nultou verzi, už jsme uvedli na trh pod názvem DM5500 a je to vlastně nová integrovaná appliance, která tedy je pouze scale-up, ale vlastně nad stejné architektuře je postavena i scale-out appliance. Ale nejenom samozřejmě scale-out a scale-up řešením je živ náš data protection business, my si uvědomujeme, že tady je i tlak na zjednodušení infrastruktury, možná někteří z vás si pamatují historicky naše integraci prostředků ochrany s primárními poli. Dnes přinášíme novou verzi, přímou integraci našich ochranných, našich data protection appliances, integrovaných přímo s PowerStore and PowerMax řešeními, kdy vlastně vlastníci a operátoři primárních storage se nemusí učit složitě data protection portfolio, zacházet se zálohy, s zálohami a podobně, ale mohou využít nativních nástrojů, které přináší prostředí primárních storage a vlastně využívají data protection appliance jako týrovanou storage pro zálohy, se všemi benefity, které to s sebou nese. Deduplikace, komprese, ochrana dat proti ransomwareu, případná migrace dat do cyber recovery řešení. No a to se můžeme těšit, na co se můžeme těšit v relativně blízké budoucnosti, samozřejmě to volání po all-flash platformě v rámci našich data protection appliances je velmi hlasité. My jsme se mu opět nějakou dobu bránili, nicméně samozřejmě uznáváme sami, že dneska už není racionální důvod, takže velmi brzo uvidíte platformu ready pro Data Domain Virtual Edition All Flash 0.25 petabajtu nejprve kapacity fyzické kapacity on-prem, 0.5 petabajtu logické kapacity v cloudu a následně upgrady v průběhu roku. Čeká nás tech refresh celého portfolia zálohovacích appliancí v průběhu příštího roku, první poloviny příštího roku a čeká nás pravděpodobně na konci příštího roku fyzická pravá all flash data domain. Samozřejmě nic z toho dneska není opatřeno cenovkou a pevným datumem, ale je to něco, co se už dneska vyvíjí. Takže budete-li mít zájem o užší pohledu budoucna, tak nás najdete na stánku z Data Protection. A já vám poděkuji za pozornost. A nyní vás provedeme rádiem Svobodná Evropa, známým jako Radio Free Europe, které začalo vysílat po druhé světové válce. My job is newscasting, reading the news in my native language. V době, kdy se v Evropě znovu obnovovaly demokratické pořádky.
původně se vysílalo z Mnichova. Na konci let 80., kdy se hroutily komunistické systémy jako domečky z karet, to skoro vypadalo, že svoji misi, tedy chránit demokracii a šířit svobodné myšlenky, jednou provždy splnilo a může být ukončeno. Náš tehdejší prezident Václav Havel však na půdě amerického kongresu vyjádřil velké znepokojení, aby se západní země nenechali uchlácholit chvilkovým vzplanutím sametu. Nabídl této instituci budovu uprostřed Prahy, opuštěné federální shromáždění. Byl tak jedním z hlavních aktérů další éry této stanice, která svoji pozornost rozšířila z východní Evropy na Blízký východ a postupně dále. Z Prahy se začalo vysílat 1. června 1995. A tak je tomu dodnes. Kvůli bezpečnosti se v roce 2009 ještě jednou stěhovalo, a to z centra do speciální budovy s vysokým stupněm zabezpečení na Hagibu. Je právem hodnoceno jako jedno z nejlepších, vysoce aktuálních a technicky skvěle vybavených novinářských pracovišť na světě. A zatím stojí lidé, které dnes poznáte. My position is director Pangea and it's a content management system that is used within Radio for Europe, Voice of America and Office of Cuban Broadcasting to deploy the news online around the globe. Pangea Digital supports VOA, OCB, and RFE, all of their websites. There's 110, and there's 650 million unique visitors on those websites. We have 3 billion page views, so it's quite a large operation. In the past, because of those time constraints, we constantly just added code to code to code to code to code and really didn't think long term. But that's not sustainable because we keep adding hardware. We need more people to manage that hardware. It was an old way of deploying code and an old infrastructure, old way of doing this. So it was apparent to me that we needed to change. And it wasn't just because of the staff and that pressure and the money involving like buying all this equipment on premise. The journalists wanted us to have quicker releases. From an HR perspective, if we would have continued just doing the easy way of just blobbing on code, we risked losing talented developers because they don't want to develop on legacy systems, something that was done, you know, 5-10 years ago. Moving toward this new architecture and containerization of the code, which we're also moving toward, once we're finished, our expectation is that we can have a release per, say, feature, or, you know, however it's split apart. Whereas before, there were so many dependencies because it was one big blob of code, and it kept getting bigger and bigger and bigger and more dependencies, and it's untenable. We want to move toward modernization of moving to the cloud, containerization, continuous integration, continuous delivery, automated testing, whereas in the past, everything was manual. Content containers, what it means is that basically we're taking apart like a functionality, say video upload. The user wants to upload a video to the content management system. Whereas in the past, it was part of the holistic code. We have taken that part of it, separated it, so those dependencies aren't there. And that has been containerized, Dockerized. We're using Docker and eventually moving to Tanzu orchestration. So that has been separated and it currently is in production. So if we ever have any issues with video upload, we don't have to wait for a full release, 6 weeks, in order to address it. We can address it immediately. The word of the day of cloud, everything's cloud, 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 but we can't
lift and shift our current, you know, legacy architecture to the cloud, that doesn't really, that's not cost effective, it doesn't solve any problems. So we first have to make our code, you know, cloud ready, make our infrastructure cloud ready. We're currently using cloud services for several features, but the goal for hybrid cloud is to move the responsive front-end sites to AWS or Azure, whereas I think some systems need to continue to be on-prem. So we'll be using cloud in a smart way. We need to make sure that every decision that's made is made with proper analysis so that we don't have surprises moving forward. We can't afford it. We've been working with Dell and Dataforce because they're experts in this field to train up our sysadmins and DevOps teams. I mean, before this, we'd never had a DevOps team. There's no need for it. So we're basically learning as we're going, working with Dell and Dataforce on this as well. Human beings, on average, are change adverse. People, in general, like what they know. And anything different, there's always going to be pushback. Frankly, I think we stayed too long on the legacy code. And so I'm eager to get rid of that, remove that, and move toward, you know, ECS storage, VxRail, VMware, and eventually hybrid cloud. And then we're much more agile as a team. With any big decision like this, it's a risk. And you need to have people around you that you trust and that you build a relationship with over years, which I had. And it was clear to me, both with external partners like Dell and senior staff within Pangea, the direction that we needed to go. So, you know, I made that decision and we haven't looked back. And I'm very excited about where we're going to be in the next year. Tak než budeme pokračovat dál, tak bych vám řekl rád jednu věc z zákulisí vytváření tohoto videa. My tady dneska nejenom o AI mluvíme, ale snažíme se ji aktivně používat. A nevím, jestli jste si toho všimli, ale celý začátek toho videa je vytvořený v AI. My jsme vlastně vzali hlas Tomáše Měcháčka, který je různě k dispozici v různých videích. Určitou platformu jsme naučili to, jak mluví. Vzali jsme ChatGPT, aby nám vytvořila nějaký content o historii RFE, samozřejmě potom zkontrolovali, a potom ta platforma vybrala i vlastně ten správný videokontent. Potom jsme to dali dohromady a došlo k tomu automatickému přečtení a k vytvoření toho materiálu. Čili až do té doby, než začne mluvit Kimberly Conger, tak vlastně je to dílem umělé inteligence. Takže myslím, že to dopadlo jako relativně dobře, že to udělal stroj, a že ten výsledek je poměrně působivý. Teď už mi ale dovolte přivítat vaším potleskem naše dnešní hosty, Ditu Valeriánovou a Michala Hockého ze společnosti RFE a Petra Radu z VMware. Tak já stejně na vás počkám. Dobrý den, Dito. Dobrý den. Ahoj, Jardo. Čau, Michale. Ahoj, Petře. Tak pojďme začít tak jako zvolna. Já jsem se během vašeho představování možná spodu sebezáchovy nepustil do popisu vašich rolí. Pojďme tím teda začít. Vy to, Michale, co vlastně v rádiu děláte? Oni mi říkali, že se to mám tady užít. Na A já se nejsem úplně jistá. Já jsem do IT šla hlavně kvůli tomu, abych nemusela mluvit s lidma. Ale já se budu snažit. Co vlastně v rádiu dělám? Někdy už úplně ani nevím, se přiznám, ale do Rádia Svobodná Evropa jsem nastoupila před 4,5 lety do oddělení Pangea Digital na pozici Digital Solution Analyst. Po roce jsem přešla na pozici Senior Project a Release Manager,
Release management mi zabírá absolutně nejvíc času. Starám se o všechny panže a release, od plánování skoupu přes testování po produkční nasazení. Plus implementace nových release workflows, které vyplývají přirozeně z přechodu na nové technologie a dockerizace našich aplikací. A před půl rokem mi k tomu přibyla ještě zodpovědnost za veškerý panže operations, které jsou u nás zajišťovány týmy sysadmins, DevOps, quality assurance a v našem případě i týmem multimédia a streaming. Já si myslím, že to je potvrzení, že ženy dokáží dělat víc věcí najednou. Michale, co ty? Jaká je tvoje v rádiu? Já to mám mnohem jednodušší. Já teda pro rádio Svobodná Evropa pracuji již řadu let. Já myslím, že když jsem nastupoval, tak mi ještě ani nerostly vousy. Takže jsem tam opravdu dlouho, je to moje srdcová záležitost a momentálně pracuji na pozici Leading Web Systems Administrator a jsem zodpovědný kompletně za celou infrastrukturu pro Pangea aplikace. Ještě pro úplnost, Petře, ty jsi etablovaným člověkem z VMware, ale řekni, co tam provádíš? Já jsem nastoupil do VMware jako Solutions Engineer a snažím se pro zákazníky vlastně architektovat ty prostředí z hlediska VMwareového stacku. Bezva, díky. Z názvu vaší společnosti je dost zřejmé, že se jedná o rádio. Není to už trošku jako archaismus v dnešní době jako internetu a sociálních sítí? Jak moc jste vlastně ještě dneska rádiem? No to je absolutně pravda, jenom rádiem už dávno nejsme. Rádio Svobodná Evropa se už posunulo od takzvané původní lineární produkce, která vlastně cílí na vysílání v předem stanoveném čase, kdy se posluchači i diváci posedí před své přijímače. Dneska už mluvíme o plně digitálním publishingu, takzvané nelineární produkci, která vlastně umožňuje uživatelům konzumovat obsah podle svého vlastního výběru v čase, který si zvolí, ideálně na platformách, které jim nejvíc vyhovují, a to včetně distribuce na sociální sítě. No, tak to je skutečně velký posun od standardního rádiového provozu. Já mám strašně rád film Kulový blesk. Ono je to jednak jako hrozná sranda a pak mně přijde, že tam jako udělali kus práce. Jo. Já si se dobře pamatuju, tak to byla snad jako 6 nebo 8 směna jako těch bytů. A když se dostaneme teda k tomu projektu, co jsme dělali u vás, tak mně připadá, že je to jako něco podobného. Jo. Michale, kolika směnů jsme vlastně jako u vás provedli? Jardo, já myslím, že jsme ten film absolutně trumfli, těch směn bylo nespočítatelně. U nás nezůstal kámen na kameni. Opravdu, my jsme změnili všechno, včetně hardwareové, softwarové infrastruktury. Máme hyperkonvergovanou infrastrukturu, změnili jsme hypervizor a používáme VMware, změnili jsme vlastně workload, kde běží naše dockerové aplikace z Docker Swarmu na Tanzu. Dalším opravdu novým vlastně produktem, který jsme začlenili do našeho portfolia, je dedikovaný backup s replikací do cloudu. A já si ještě poslední paralela k tomu filmu. Já si pamatuju, že každá z těch rodin měla nějaký důvod, proč se stěhovat. Jo? Velká rodina, hodně dětí a tak. Proč se to teda dělali vy? Naší dlouhodobou vlastně jakoby cílem, naším dlouhodobým cílem je public cloud. K tomu potřebujeme mít cloud ready prostředí. To je jedna z motivací, které jsme měli. Další motivací je bezpečnost. Jo? Vlastně nejenom naši redaktoři nebo spolupracovníci, ale i naše webové stránky, naše aplikace jsou neustále pod nějakým typem útoků. Takže bezpečnost je pro nás priorita. Ale tím nejzásadnějším, řekl bych, stěžejním důvodem se změnit je modernizace našich aplikací. Tím se dostáváme k aplikacím. Dito, pojďme se pobavit tedy o nich. Co bylo u vás tím motivátorem? My těch aplikací máme poměrně hodně. Jejich základním úkolem je vlastně umožnit novinářům jednoduše rychle vytvářet ten obsah a distribuovat ho ke svým uživatelům. Máme content management systém, máme responsivní webovské stránky, máme mobilní aplikace se zabudovanými circumvention tooly, které umožňují konzumovat ten obsah i v regionech, kde nás vlády cíleně blokují. K tomu používáme i Onion a Mirror sajty, takže můžete najít náš obsah i na darknetu, v Tor browserech a na sociálních sítích. Ale naší jakoby klíčovou aplikací je právě content management systém, který umožňuje těm novinářům vytvářet obsah, a mluvíme o obsahu různého typu. Nejsou to už klasické jenom novinářské články, jsou to fotogalerie, live blogy, interaktivní infografiky, například velmi populární covidové volební mapy. V neposlední řadě dneska je to ten multimediální obsah, to znamená, mluvíme o audio a video streamingu, jak on demand, tak live.
a o distribuci na sociální sítě, a to jak manuální, tak i automatické. Content management systém byla, stále pořád ještě je, masivní, monolitická legacy aplikace se všema těma nedohama, který k tomu patří. To znamená pomalý, dlouhý release, spousta manuální práce, nízká bezpečnost, v podstatě nemožnost jakýhokoliv škálování. Takže naším cílem bylo rozbít tuhle aplikaci na ty menší mikroservisy, které poběží jako kontejnery v Dockeru a posunout se prostě k CI/CD, standardizaci klasických build a deployment pipeline, integraci automatického testování a zrychlení těch releaseů, přesně jak zmínila Kim v tom videu, prostě release per feature. Jasně. Pojďme se tady podívat, z čeho jsme vycházeli. Jak vypadala Pangea infrastruktura předtím, než jsme se do toho pustili? Je to poměrně klasický design, dvě lokality, tady je teda v nákresu jenom jedna v klasickém Merom provedení, takže jedna k jedné, zhruba 50 serverů, na některých z nich běží virtualizace pomocí Hyper-V, některé fyzické, jako například poměrně robustní Microsoftí SQL, kde jsou veškerá metadata všech aplikací. Některé z těch serverů využívají čistě interní kapacitu, další jsou připojené přes, no byly připojené přes iSCSI do diskového pole Compellence, což bylo blokové pole s automatickým tieringem. Dita tady zmínila CMS, pro tu byla extrémně důležitá služba NAS, protože tam vlastně byly uloženy veškeré ty média data, které, pro které se šahalo pro ty novináře, stovky terabajtů dat. Tak ta NASová služba byla tvořena jenom jakoby sadou Windowsových serverů, který nabízeli tu svoji kapacitu, nebo respektive nabízeli kapacitu toho Compellent Storage. Co se týká backupu, tak ten úplně nebyl pod kontrolou Pangea oddělení. Pangea využívala backup toho centrálního IT v Radio Free Europe a podobným způsobem na tom byly i sítě. To znamená, ta kontrola ohledně sítí, proto ten posud potom k té síťové virtualizaci přinesl i tu lepší kontrolu nad touhletou vrstvou. Teď si představte, že v tomhletom poměrně jakoby tradičním IT vznikne ten požadavek na modernizaci aplikací. Vznikne tam pár virtuálek, kde se vytvoří Docker Swarm, ty virtuálky jako bobtnají, začne se tam vyvíjet ta moderní část aplikace a najednou přijde požadavek to jako zvětšit až na, řekněme, úroveň, kde už Docker Swarm nestačil. Tak, Michale, tohle to byla situace, kde jsme začínali společně. Dokážeš si vzpomenout, jaký takový jako největší rozhodnutí před náma byly ty největší křižovatky napravo, nalevo, doprostřed? Já myslím, že nejtěžší rozhodnutí bylo zvolit správnou infrastrukturu hardwareovou. My jsme zvolili VxRail vlastně z důvodu snížení komplexity. Je to jednoduchá správa softwaru i hardwareu a hlavně je to předtestované prostředí, to znamená méně prostoru pro chyby. Dále jsme zvolili z klasického blokového storage, jsme zvolili místo toho náhradu na S3 Access objektový storage. Samozřejmě byla nutná změna hypervizora, zejména z důvodu steku nad hypervizorem. My používáme aktivně HCX a NSX. NSX nám dalo konečně kýženou mikrosegmentaci, kterou opravdu nutně potřebujeme. No a v neposlední řadě zásadní změna z Docker Swarmu jsme se posunuli na Tanzu Kubernetes. Opět klasické VMware řešení, které jde krásně preplikovat do cloudu. Dito, jak je to z pohledu aplikace? Proč vám tady Docker Swarm byl najednou malý? Proč jsme potřebovali udělat tolik změn? Jako pro ty aplikace pro nás úplně zásadní je prostě možnost jednoduchého škálování. Musí tam být vysoká bezpečnost, vysoká dostupnost, naprosto bezvýpadkový release. Pro naše Docker prostředí Tanzu byla prostě úplně přirozená volba, protože to je platforma VMware a je to cloud ready řešení. A přesně pro ty aplikace je i zásadní, jakým způsobem jsou ukládaný data. A tady opravdu mluvíme o datech Rádia Svobodná Evropa, ale i Hlasu Ameriky a Office of Cuba Broadcasting za více než 10 let. Je to opravdu přes 600 terabajtů dat, více než 20 milionů souborů. A teď mluvíme o souborech různě velkých, od malých obrázků až po 4K videa, uložených na klasickém NAS file systému, bez jakýhokoliv archivního řešení, takže všechno to je v podstatě hot storage. Tady jsme se rozhodli opravdu přejít na modernější řešení objektového ukládání dat na storage ECS, která nám už teďka umožňuje jednoduché zálohování dat do cloudu, protože využívá S3 protokol. Přibližuje nás k tomu cílovému cloudovému řešení, kde pak jednoduše budeme moct využívat ty archivní služby, které S3 storage na cloudu nabízejí. Prima. Petře, já si ještě jenom dodal, jak do všechny tyhle ty vlastně změny, které jsme aplikovali, nám pomáhají splnit FISMA certifikaci.
My jako společnost, která poskytuje služby americkým federálním institucím, potřebujeme tuto certifikaci mít a tímto jako nám to hodně pomáhá. Jasně, takže vy máte ještě něco navrh, ano. Co musíme dodržovat my, tak je tam něco navíc. Petře, abych pokračoval s otázkou na tebe, já si vzpomínám, že když jsme ještě měli ten projekt jako na rýsovací prknek, tak jednu věc, na který jsme opravdu strávili dost času, jak to logicky rozdělíme, jako jestli to bude jeden velký VMware cluster, nebo jestli jich bude víc a z jakého důvodu je teda dělit. Dokážeš si ještě vzpomenout, proč jsme vlastně se rozhodli tak, jak jsme se rozhodli? Dokážu, i když je to otázka, která míří vlastně do konce roku 2021. Společně na tomhle projektu jsme strávili hodně času a já děkuju nejenom za otázku, ale za příležitost tady opravdu být osobně poznat vlastně zákazníka, se kterým se vidím až teď po té době, po tom, co jsme to namalovali. A trochu mi to nedá, omlouvám se, jestli přetečeme s časem, ale když se říká kulový blesk, tak musí zaznít nějaká hláška z kulového blesku. Napadá vás něco? Je fakt, že nikdo se u nás nebyl zeptat, jestli se nám může podívat do sklepa u nás na Hagiboru. Jako nevím, co by na to řekli sekuritáci, ale... No občas bychom chtěli spíš na tu půdu, právě. Ano, no. To je přesně ono, jo. Máte sklep, je klasická hláška, mně se ještě líbí paní Jechová s hláškou ohledně půdy, ta je hezká, suchá, ta se vám povedla, to se to bude věšet. Jo. Ale pak je tam ještě hláška, která se týká takového postpiatického stavu, kdy se někdo Pepička Abrahama ptá, to jste vy, kdo nám rozbil to okno? A on říká, ne, to byl fazekaš s fríglem, já jsem jenom řídil palbu. Jo, tak já jsem v tomhle případě řídil ten design, vlastně, který zpátky k té otázce pro mě rozdělení toho prostředí opravdu vyplývá z toho, jak namixovat správně ty jednotlivé steky s ohledu na funkčnosti, na cíle projektu a zejména s ohledem i na nějakou smyslovou cenovou hladinu. Na první pohled, když jsme s tímhletím začali vlastně koketovat, tak samozřejmě první, co napadlo, bylo VMware Cloud Foundation. Je to produkt, který v České republice není až tolik známý, asi je to jenom proto, že to je slepenina všech těch věcí, které jako VMware děláme a je to nějaký SDDC out of the box. A mně to dávalo eminentní smysl, vy jste to zmínil, používat nejlepší hypervizor, kdo by to nechtěl. Mít vysoce výkonnou, byť univerzální storage výsanu, kdo by to nechtěl. Bezpečnost, mimochodem tady na tom projektu pro mě vlastně byl takový ten první aha moment, kdy se bavíme o bezpečnosti, kde když ta bezpečnost je porušená, tak se nebavíme pouze o penězích, ale bavíme se o tom, že můžou být lidi v ohrožení i v ohrožení života. Jo, to je úplně jiný hledisko, který přichází do toho projektu. A pak jsou tam další dva atributy, které mají zajímavý vývoj, zejména ten první, kdy se bavíme o podpoře moderních aplikací a přípravě na využití hybridního cloudu. A tohle všechno vlastně VCF-ko primárně splňuje, dokonce i v těch cloudech připravený. Ta cesta pro nás ale v ten moment trošku nepřicházela v úvahu, zejména proto, že se nepotkávalo vlastně fázování budžetu s těmi iniciálními náklady, s tím spojenými. Takže my jsme chvíli přemýšleli o tom, jak začít budovat VCF prostředí, které prostě musí se dělat v nějakých milnících, jak tam vybudovat něco, co je VCF a pak k tomu ukrást disky a ramku a nacpat to do toho, kde to konečně bude ta produkce a workloady, ale pak jsme si říkali, že je to příliš velký risk a výsledek nejistý, takže jsme vlastně postupem času vybudovali VCF-ku bez SDDC manageru. A to rozdělení potom vlastně bylo trošku přirozené, že jsme řekli, půjdeme dělat cluster pro generické workloady plus malou farmičku VDI a potom cluster dedikovaný na DevOps. A to se ukázalo být vlastně trošku jako klíčovým rozhodnutím, protože i v tom videu to hodně zaznívalo, teď to tady zaznívá, my milujeme všichni infrastrukturu, všichni z ní pocházíme, ale to důležitější jsou ty aplikace a vlastně v průběhu toho vývoje toho projektu ten akcent se přenesl na tu aplikační část od té infrastruktury. Je to přesně tak. Pojďme se podívat, jak jsme to tady nakonec společně s naším partnerem společností Dataforce udělali. Nejprve jsme si rozdělili workload na virtualizovatelný a nevirtualizovatelný. Tomu nevirtualizovatelnému jsme dali nějakou prostě menší sadičku fyzických serverů, ty s tím samozřejmě musíme dál žít. Ty virtualizovatelné jsme vlastně kompletně přesunuli na hyperconverged infrastrukturu, jak říkal Michal, čili 24 VxRail nodů, které jsme instalovali a rozdělili do dvou lokalit.
a následně rozdělili i tím logickým způsobem, co naznačil Petr, to znamená pro VDI a VSI. Možná by stálo ještě za zmínku, proč vlastně jste potřebovali to VDI, to znamená tu virtualizaci pracovních stanic. Dneska se poměrně složitě hledají vývojáři a v RFE pracuje spoustu zahraničních vývojářů, vzdálených. A my jsme tímhletím způsobem konzolidovali vlastně to jejich prostředí na nějakou platformu, kde je to bezpečnější a máme zkrátka a dobře pod kontrolu. Takže to je jedna část. Ta druhá logická část, tak to je vlastně ten Tanzu svět. To, kde nám teďka vlastně žijou ty Kubernetes se vším, co potřebují pro život. Když půjdu v tom VMwareovém stacku nahoru, tak samozřejmě VxRail byly dodaný pouze s vSphere, ale jak už Michal říkal, vyměnili jsme vlastně i storage. Storage se nám převtělila v softwarově definovanou, takže máme tam vSAN a následně ty další vrstvy jako virtualizace sítě, ta nám přinesla skutečně jako kýžený efekt té mikrosegmentace, takže zvýšení bezpečnosti, ale hlavně i tu provozní kontrolu vůbec jako nad sítí jako takovou. Ta storage, ten komponent, o kterém jsem mluvil před chviličkou, tak ta kompletně zmizela. My jsme překonvertovali ten content na ECS objektovou storage, takže komunikujeme čistě S3 protokolem. Takže v tuhletu chvíli vlastně nastala tato změna. Dodělali jsme celý backup, takže dneska už vlastně součástí té infrastruktury je datadoména, celý ten zálohovací stack. Díky těm nástrojům VMwareu my máme dneska vlastně připravené řešení hybridního cloudu, to znamená, zdroje se můžou rozkročit i do cloudu veřejných, konec konců už se rozkročili a podařilo se nám velmi dobře pracovat s těmi zdroji. Takže celé to prostředí se smrsklo přesně na polovinu. Takže tohleto je vlastně kulový blesk v podání Radio Free Europe. Dito, Michale, Petře, já moc krát děkuju, že jste za náma dneska přišli. Já se vám moc daří a všechno funguje k vaší spokojenosti. A my máme ještě jednu věc, o které bychom se v blízké budoucnosti z Radio Free Europe chtěli bavit, a to je cyber recovery. Vy už jste o něm technicky slyšeli před chviličkou, nicméně rádio nakupuje ty věci nějakým prostě způsobem financování, protože ne úplně jako tradičním klasickým investičním nákupem. Takže já si myslím, že ten správný čas se podívat za Vaškem Winklem a Lubou Šurinou do našeho expa, jak se takové IT věci dají nakupovat. Díky moc. Díky. Děkujeme. Vítám vás ve velkém sále, zde z malého sálu vás zdravím. Máme tady Lubomíra a Václava a jejich Multicloud a Apex. Multicloud, to jsou mračna, je to tak? No nic, pojďme si poslechnout, pány. Přeji dobrý den, moje jméno je Václav Winkl a jsem tady dneska společně s kolegou Lubomírem Šurinou, naším specialistou na finanční služby, aby jsme krátce pohovořili o možných způsobech pořízení výpočetní techniky anebo komplexního řešení pro vaši infrastrukturu. Všeobecně známé způsoby pořízení jsou a nejčastější používané klasický nákup do majetku, tedy běžné pořízení výpočetní techniky nebo celého řešení do majetku společnosti. Čím dál tím více rozšířený je také operativní leasing, to znamená, kdy je řešení v majetku leasingové společnosti, která jej následně pronajímá uživateli samotného řešení. Relativně novou službou v naší nabídce je flexibilní služba, která nabízí cloudový způsob konzumace výpočetních prostředků či kapacity podle aktuálních potřeb. Máme teda tady CAPEX, OPEX, APEX. Lubo, která z těchto X by mohla být nejšetrnější k našim peněženkám? Která variant financování je nejvhodnější pro naše zákazníky? Vašku, děkuji za představení. Bohužel to nepotěším, protože se domnívám, že na tu otázku neexistuje jednoznačně správná odpověď. Vždy záleží od konkrétních preferencí konkrétního zákazníka. Někteří zákazníci preferují vlastnictví hardware, to znamená ten pomyslný CAPEX, jiný zase pronájem, to je ten OPEX, a další zákazníci můžou preferovat zase naši pay-as-use model, to znamená čerpání služby a placení za ní podle toho, jak službu konkrétně užívám. S čím ale naprosto souhlasím, je to, že aktuálně zákazníci primárně pořizují veškerou svou infrastrukturu do majetku formou cashu. Má to své nesporné výhody, ale i nevýhody. Jednou z těch výhod je, že zákazník má hardware majetku, může je odepisovat, může je používat jakoukoliv dlouhou dobu potřebuje.
Mezi nevýhody samozřejmě patří nějaké budgetové omezení, s tím spojené kompromisní řešení na infrastrukturu nebo případné nutnost rozdělení projektu do několik fází, co může znamenat snížení efektivity a prodražení celého projektu. Jako alternativu ke cashu Dell Financial Services zákazníkům nabízí tzv. Technology ownership. Jedná se o prosté profinancování investic v čase, například formou klasického úvěru. Opět výhodou tohoto modelu je, že zákazník hardware vlastní, odepisuje jej. Nevýhodou můžou být aktuálně vyšší úrokové sazby, které můžou znamenat zvýšené úrokové navýšení a prodražení investice v řádu několika desítek procent. Další variantou pořízení infrastruktury může být náš Technology Rotation. Technology Rotation je v podstatě operativní leasing se zůstatkovou hodnotou. Technology Rotation umožňuje zákazníkům zavádět pravidelné cykly obnovy své technologie. Technology Rotation se perfektně hodí pro pronájem klasických koncových zařízení, jako jsou notebooky, kde při krátké době pronájmu a vyšších úrokových sazbách zákazník u tohoto pronájmu zaplatí mnohokrát méně, než je celková pořizovací cena hardware. Jak si správně poznamenal, Technology Rotation je nabízený produkt Dell banky, která je pronajímá a má jej v svém majetku. Po skončení takového kontraktu má zákazník několik možností. Z prodloužení kontraktu požadovanou dobu, vrácení hardware a obměnění za nový, takzvaný technologický refresh, případně odkoupení za tržní cenu. Poslední variantou, o které se dneska budeme bavit, a tou nejnovější, je naše služba Apex Flex on Demand. Apex Flex on Demand nabízíme na trhu cca jeden rok. Jedná se o pay-as-use model, kde zákazník za infrastrukturu platí podle toho, jak ji využívá. Pay-as-use Apex Flex on Demand je on-premise řešení s flexibilitou cloudu. Lubo, služba Apex Flex on Demand je přece jenom trošku nové řešení, které máme v nabídce našich finančních služeb. Co kdybychom se na něj podívali trošku blíže? Jak jsem říkal, je to on-premise řešení s flexibilitou cloudu, je tady jasné vymezení zákazníka, je to on-prem, má nad hardwarem jednoznačnou kontrolu, má ji buď na svý sajtě, nebo ve svém datacentru, nebo případně kolokaci. Jedná se ale o flexibilní a skálovatelnou storageovou nebo serverovou kapacitu. Co to vlastně je, když si to představíme? Představíme si to jako kapacitu, nějakou kýženou kapacitu, kterou zákazník chce mít v průběhu nějakého pětiletého lifecyclu. To znamená to, co potřebuje dneska, případně s nějakými dalšími upgrady v rámci tohoto pětiletého cyklu. Když tuto kapacitu rozdělíme na dvě části, pomyslně rozdělíme na dvě části, takzvaný commitment a buffer dostaneme vlastně Apex. Commitment představuje procentuální podíl na celkové kapacitě, například 40%. A commitment je v podstatě závazek, který zákazník platí měsíčně za tu závaznou kapacitu. Zbytek kapacity má doručený zákazník od prvního dne k čerpání vo formě bufferu. Buffer představuje vyrovnávací kapacitu a slouží k takzvaným píkům nebo případně k těžko predikovatelným růstům. Když bychom se podívali na nějaké výhody, které služba Apex nabízí, jedná se primárně o tu flexibilitu. Zákazník může mít k dispozici až 150% dodatečné kapacity, kterou v podstatě aktuálně potřebuje a má ji ve formě bufferu. Další výhodou jsou vlastně jednotné ceny, single rate, které zákazník má jak v té závazné kapacitě, tak i v té vyrovnávací kapacitě. A třetí nespornou výhodou, kterou bych vzpomenul, je měření a v podstatě vyúčtování daného měření. Danou kapacitu měříme několikrát denně, děláme z toho denní průměry a z denních průměrů děláme měsíční průměry. Čiže nabízíme zákazníkovi fair řešení, které vychází z průměrného užití dané kapacity a které nevychází z takzvaných píků. Co se týče kontraktu, po skončení kontraktu má zákazník několik možností. Jednak kontrakt prodloužit, tady je výhodou, že zákazník nemá s tím spojené žádné dodatečné náklady na maintenance nebo support, ten nese Dell, nebo případně hardware vrátit a obměnit za nový. Lubo, máme k dispozici studii IDC. Tato studie IDC jako vychází z pohledu na tuto službu Flex on Demand ze strany našich zákazníků. Z této studie jako vychází, že
naši zákazníci při využití této služby jsou schopni v průměru ušetřit až 23% z celkových nákladů na používání této výpočetní techniky nebo komplexních řešení. Další úspory zde vychází z operativy, z provozu celého řešení, kde může dojít k úsporám až okolo 5%, díky tomu, že je menší počet odstávek, menší čas věnovaný upgradeům a rozšiřováním celého řešení v průběhu jejich životního cyklu. Nespornou výhodou je také jako výrazně větší flexibilita v okamžiku, kdy přichází nový projekt, kdy je zapotřebí navýšit kapacitu, dát k dispozici větší výpočetní výkon konkrétním projektům či uživatelům, kde potom ta flexibilita oproti standardnímu pořízení výpočetní techniky je několikanásobně vyšší. Tolik teorie a zkusme se jako podívat na realitu. Máme připravenou pro vás kalkulaci konkrétního reálného řešení. Je to řešení pro cyber recovery, nejenom hardware a software, ale včetně všech potřebných služeb pro instalaci, deployment a celý provoz řešení pro dobu 5 let. Celková cena řešení je zhruba 30 milionů 700 tisíc. Nabízená služba Flex on Demand vychází z následujících předpokladů. Životní cyklus zmiňovaných 5 let, závazná kapacita na úrovni 40%, která se očekává, že bude využita krátce po nasazení celého řešení, plánovaný roční růst okolo 20% a očekávané naplnění celého řešení oproti dostupné kapacitě na úrovni 71%. No a jak nám vychází konkrétní kalkulace? Vašku, když se podíváme na graf, tak můžeme porovnat jednotlivé varianty. První varianta, ta cashová, představuje sumu nějakých 30 milionů 700 tisíc. V porovnání s druhou variantou, to znamená vlastně financování toho formou úvěru, kde, jak jsem vzpomínal, dochází k prodražení investice, v podstatě o navýšený úrokový náklad, která představuje cirka 39 milionů, a teda prodražení investice oproti cashové variantě cirka 9 milionů. Naopak třetí varianta Technology Rotation s nějakými zůstatkovými hodnotami je o něco málo levnější, na úrovni 38 milionů 400 tisíc. Poslední varianta Apexová při již vzpomínaných předpokladech nám dává celkovou hodnotu 25 milionů 560 tisíc. Plus minus IDC čísla neklamou, nelžou, a úspora se proti ostatním způsobem pořízení je cirka 23%. Závěrem mě z toho vychází, že není důležité jenom si vybrat správné technické řešení, ale je také důležité si vybrat správnou variantu, jakým způsobem toto řešení chceme financovat. Apex Flex on Demand nabízí několik výhod, které doopravdy v konkrétních, dobře zvolených případech můžou znamenat výraznou úsporu nákladů na celý projekt. Ty tři hlavní pilíře v případě služby Apex Flex on Demand jsou jednoduchost, flexibilita, kontrola. Jednoduchost, jak co se týče nasazení celého řešení, tak jeho využívání a tak plateb, které s tím souvisí. Flexibilita, která nám nabízí jako velkou agilitu a možnost kdykoliv využít prostředky pro nové projekty či vyšší nároky od jednotlivých uživatelů. No a plná kontrola nejenom nad náklady, ale také nad tím samotným fyzickým řešením, které zákazník provozuje ve svém vlastním datacentru. Pro tento okamžik je to tedy od nás z Expa vše. Děkujeme vám za čas, který jsme dostali, a pokud by vás někoho zajímaly větší detaily k těmto finančním službám, kolega Luboš Čurina je vám tady k plně dispozici. Děkuju. Děkujeme, pánové, a zpátky do studia. Dneska už jsme se jednou podívali do budoucnosti a pohledili jsme pomyslnou křišťálovou kouli a dívali jsme se na tu budoucnost z pohledu zálohování dat. A samozřejmě to důležité je i doplnit budoucnost, jak by mohlo vypadat samotné ukládání dat. A na to tady máme specialistu Borise Pavlíka. Prosím, přivítejte ho na stage. Dobrý den, dámy a pánové. Trendy jdou ruku v ruce s inovacemi. Proto se je pro vás dnes pokusím shrnout tak, jak je vidím dle požadavků zákazníků napříč regionem, který mám na starosti. Věřím také, že společně odhalíme základy každé úspěšné IT strategie budoucnosti. Na úvod je však důležité zmínit, proč o následujících inovacích budu hovořit. Firmy a IT organizace čelí neustálému tlaku, který je stále obtížnější zvládnout. Pokládají si následující otázky. Využívám svoji infrastrukturu optimálně? Jak získám finance pro obnovu infrastruktury?
Jak zajistím soulad s právními předpisy a tím, kde má data jsou? Jak budu reagovat na nečekané nárůsty, ať už v kapacitě nebo výkonu? Dalším velmi palčivým problémem jsou lidské zdroje. IT oddělení je buď utilizované přechodem na nový model IT, anebo máme prostě nedostatek specialistů. A pak je tu komplexita cloudu. IT oddělení nemusí být připravené, anebo workloady, které máme, nemusí být vhodné pro provoz ve veřejném cloudu. Vítejte v multicloud světě. Mnoho IT organizací dnes preferuje multicloud. Je to z toho důvodu, že nechtějí být vázáni k jednotlivým poskytovatelům, ale chtějí využít od všech poskytovatelů to nejlepší tak, aby dosahovali svých stanovených cílů. Zároveň se jim líbí agilita v rámci veřejného cloudu. Ale to není vše. Tyto vlastnosti dnes chtějí všude. Všude tam, kde jsou data a aplikace. To znamená i včetně vlastních datacenter. Dovolte mi tedy představit naši novou strategii Ground to Cloud. Tato strategie vám umožní provozovat enterprise level úložiště v rámci privátního nebo veřejného cloudu. Dovolí vám to využívat super schopnosti takového úložiště, jako například replikace, snapshoty nebo tenký provisioning. Zároveň tímto přinášíme nové produkty, které můžete využívat. Je to zejména Dell Apex File Storage pro AVS, stejně tak jako Dell Apex Block Storage pro AVS, které jsou zatím dostupné jenom v určitých zemích, ale přinesli jsme i Dell Apex Block Storage pro Microsoft Azure, který je dostupný již všude. Na Dell Technologies Forum jsme představili i novou orchestraci multicloudového prostředí, což není nic jiného než Dell Apex Navigator for Multicloud Storage. Tento nástroj, který zjednoduší orchestraci a management, pro vás připravujeme. Ale jaké jsou výhody vlastně Apex Storage pro public cloudy? Je to jednoduché. Máte větší flexibilitu, máte větší výkon, máte větší rezilienci a to vše za nižší cenu. Zároveň máte extrémní flexibilitu, protože toto softwarově definované řešení nemusíte provozovat pouze ve veřejném cloudu, ale můžete ho mít i u sebe doma v rámci datacenter. To znamená, získáte tím i vyšší produktivitu, neboť vaše IT oddělení se nebude muset učit nic nového. Budou používat jednotný nástroj pro správu a orchestraci jak v rámci datacentra, tak i v rámci veřejného cloudu. Dále bych vám rád představil naší strategii Cloud to Ground. Jak jsem již zmínil, některé workloady nemusí být vhodné pro provoz public cloudu. A proto máme tuto strategii a přinesli jsme takzvané integrované cloudové platformy. Je jich několik, Dell Apex Cloud Platform pro Microsoft Azure, stejně tak jako Dell Apex Cloud Platform pro Red Hat OpenShift, a na obzoru je i platforma pro VMware. Tyto platformy vám umožní používat stack, v rámci, který znáte z veřejného cloudu, v rámci vašeho datacentra. Na Dell Technologies Worldu jsme také oznámili nástroj pro zjednodušení správy úložiště pro Kubernetes. Není to nic jiného než Dell Apex Navigator pro Kubernetes. Ale co jsou to vlastně ty Dell Apex Cloud platformy? Je to velmi jednoduché. Vzali jsme to, co známe a to, co velmi dobře funguje, to znamená automatizovaný management a orchestraci VxRailu, a spojili jsme ho s Dell Enterprise Software Defined Storage. Přibalili jsme k tomu naše servery, čili compute, a vytvořili jsme tak úplně nový stavební kámen, který právě využívají naše nové platformy. Není to tedy VxRail, ani PowerFlex, jsou to úplně nové platformy. No a protože VxRail všichni znáte, chtěl bych vám i něco říct malinko o PowerFlexu, o kterém toho pravděpodobně moc nevíte. PowerFlex je softwarově definované řešení, které můžete provozovat jako HCI nebo jako dvouvrstvé řešení, to znamená storage a compute. Velkou výhodou PowerFlexu je heterogenní prostředí, které podporuje. To znamená, můžete na něm provozovat nejenom VMware, Hyper-V, ale třeba i KVM, prostě co vás napadne. Tím, že to vychází z konceptu HCI, tak je kolem celého řešení lifecycle management. To znamená, můžete tak spravovat nejenom compute, storage, ale i třeba networking, který s tím souvisí. Nabízí služby jak souborového přístupu, tak i blokového přístupu. A obrovská výhoda je ve výkonu. Výkon PowerFlex má opravdu extrémní.
Můžeme se bavit o milionech EOPSech nebo desítkách, stovkách gigabajtů za sekundu. Takže pokud budete mít servery a aplikace, které toto budou schopny využít, můžete se na PowerFlex spolehnout. Další obrovskou výhodou PowerFlexu je i extrémní rezilience. Není problém postavit PowerFlex, který bude mít 6 nebo i třeba 7 devítek. To znamená obrovská dostupnost a je to díky tomu, že například, když nám havaruje disk v rámci PowerFlexu, jsme schopni ten disk obnovit během pár minut. No a aby toho nebylo málo, jak už kolegové zmínili přede mnou, toto vše, o čem jsem doteď mluvil, můžete konzumovat i velmi efektivně. To znamená opravdu platit za to, co používáte. Čili můžete využít Flex on Demand a zároveň Apex konzoli, kde uvidíte, jak svoje prostředí konzumujete a také tam uvidíte i fakturace. Trh s umělou inteligencí zažívá bezprecedentní růst, posilovaný inovacemi. Mnoho lidí toto přičítá transformerům, jako například ChatGPT. Pro tyto inovace však potřebujete platformu, které nejenom můžete věřit, ale zároveň, která vám nabídne flexibilitu toho, abyste ji mohli provozovat jak u sebe v rámci datacentra, tak i například v rámci veřejného cloudu. To může být například PowerScale, který díky našemu OneFS vám poskytne základy pro ideální konsolidaci všech dat, které budou zapotřebí pro trénování takovýchto modelů. No a kdybyste se necítili na vlastní iniciativu v rámci AI, můžete využít naší platformu AIOps, což není nic jiného než CloudIQ, která již dnes nabízí prediktivní analýzy z pohledu, jak konzumujete kapacitu, jak vypadá váš výkon, může vás dokonce upozornit i na to, pokud se děje ve vaší infrastruktuře něco, co by se dít nemělo. A tím se dostávám trošku do budoucna, protože co pro vás připravujeme, je detekce potenciálně nechtěného chování v rámci vaší infrastruktury. Budeme sledovat několik telemetrických dat skrz naše storageové produkty, tak abychom byli schopni upozornit na to, že se u vás v infrastruktuře děje něco, co by se dít nemělo. A vy jste tak mohli rychle reagovat na základě machine learningu a big data od nás. Dalším velkým trendem je i automatizace, neboli infrastructure as a code. Věděli jste, že 80% zákazníků nám reportuje stále stejný nebo navyšující se budget právě do automatizace? Věděli jste, že během následujících 2 až 3 let se tento budget zvedne až o 143%? Je nasnadně, že automatizace dokáže věci zrychlit, zjednodušit, ale zároveň dokáže odstranit i lidský faktor, případnou chybu. Dalším palčivým problémem je i bezpečnost. Riziko kybernetického útoku je dnes větší než ztráta celého datového centra. A společnost Dell dělá všechno proto, aby infrastruktura, kterou vám poskytujeme, byla vždy o krok napřed před právě kyberzločinci. Bohužel, cesta k bezpečnosti není nijak jednoduchá ani přímočará. Žádná kouzelná pilulka neexistuje. Na druhou stranu infrastruktura Dell je infrastruktura, které můžete věřit a která je hlídaná od začátku až do konce. To znamená, kontrolujeme jak platformy, firmwary, softwary a hlavně je připravená na zero trust. To znamená na opravdu budoucnost v rámci bezpečnosti. Na Dell Technologies Boardu jsme oznámili spoustu inovací, které za poslední rok společnost Dell Technologies učinila. Nebude tomu jinak ani dnes, a tak vám oznámím, že během posledního roku jsme uvedli zhruba 2000 nových inovací napříč všemi našimi produkty. Můžeme se bavit o PowerStoreu, PowerMaxu, Unity XT, PowerFlexu, PowerScalu, ObjectScalu a ACS, stejně tak jako CloudIQ a PowerProtectu. Věřím tedy, že pro vás budeme důvěryhodným partnerem i pro vaše budoucí IT výzvy. Děkuju vám za pozornost. Doufám, že to pro vás bylo dnes přínosné a pokud byste se chtěli seznámit, rád si s vámi pobavím o dalších detailech. Děkuji. Tak, moc krát děkujeme Borisovi za takové kukátko do budoucna a kukátko do budoucna na ukládání dat. Aby jsme se trošku vrátili zpátky do současnosti, pojďme se rychle přesunout do Expa, kde nám Ondra Bayer
ukáže ty novinky, ale které už jsou k dispozici, které se můžete stáhnout a provozovat na produktu PowerStore. Pojďme. A už to sviští po kluzišti, jsme zpátky v exponáriu a máme tady Ondřeje Bajera, Solution Specialist Storage z Dell Technologies, překvapivě. Nazdar Ondřeji. Ahoj. Ahoj Tome. Dobrý den, teda už budu zase normální. Prosím tě, řekni nám, co to tady máš? Hele, mám tady diskový pole PowerStore, je to vlastně naše vlajková loď v třídě Midrange. Diskový pole PowerStore je zajímavý tím, že vlastně je komplet NVMe All Flash, to znamená, už se do něho nedávají rotační disky, ale pouze média typu NVMe. Z hlediska konektivity je tam 100 GB Ethernet, 32 GB Fiber, 25 GB iSCSI, takže všechny protokoly, který zákazník může potřebovat. Na druhou stranu je to datacentrový hardware, to znamená, když se na něho člověk podívá, vlastně vidí jenom krabici, není to moc zajímavý a proto jsem si na dnešek připravil pár takových rychlých ukázek. Pojďme se na ně podívat. To, co občas zákazníci dělají, když chtějí mít trochu vyšší ochranu, je, že staví metrocluster, tedy vlastně datový centrum rozkročený přes dvě lokality s nějakou vysokou dostupností a tam je potřeba mít ještě třetí lokalitu, která zajišťuje quorum a to quorum potom vlastně zajišťuje funkce, která se jmenuje witness. A občas dostáváme ten dotaz, máte ten witness, jak se konfiguruje, jak to funguje. Takže ano, máme a vidíte ho tady, je to právě v tom trojhelníku ten jeho spodní vrchol. Co se týče té konfigurace toho witnessu, přímo v grafickém rozhraní je to velmi jednoduché. Tam, kde se vlastně nastavuje metrocluster, tedy ten metrovolume, tak tam právě zvolíte, kterou z těch lokalit chcete mít jako witness a do ní umístíte tu witnessovou službu. Potom je tam pár dalších funkcí, které jsou taky hodně zajímavé a jak říkám, na té krabici by vidět nebyly a proto je máme tady jako ukázky a jedna z nich jsou secure snapshoty. Spousta zákazníků už zná standardní snapshoty. Standardní snapshoty jsou fajn, můžete si nechat vytvářet pravidelně časový snímek obsahu vašeho diskového pole, ale u těch standardních snapshotů je taková mírná zranitelnost. A to spočívá v tom, že i běžný administrátor, který prostě má heslo pro přístup k diskovému poli, je může smazat. A to je právě rozdíl proti secure snapshotům. Jakmile zapnete na diskovém poli PowerStore vytváření secure, tedy zabezpečených snapshotů, tak se začnou pravidelně vytvářet v intervalu, který si zvolíte, a ani účet s nejvyššími oprávněními, tedy správce sítě, správce diskového pole, nemá potom možnost ten secure snapshot smazat. Co je hodně dobrý, tak hodně dobrý je, že tím pádem vlastně nemá možnost toho smazání ani ransomware, ani žádný škodlivý kód, ani třeba útočník, který právě odposlechne heslo toho administrátora. Takže právě k tomu tahle ta funkce slouží. A jak můžete vidět, ten secure snapshot se dá vytvořit i ručně, takže třeba předtím, než uděláte nějaký velký update aplikace na serverech, spustíte si sami ručně secure snapshot, a nebo druhá možnost je, že můžete nastavit ten časový plán. Pak se vám secure snapshoty vytváří automaticky s nějakou expirační dobou, ta vlastně po vypršení způsobí, že ten snapshot se sám zase smaže. Takže klidně do historie můžete mít 200 dní zpátky, 200 dní, který vám nesmaže administrátor, 200 dní, který vám nesmaže ani ransomware, což je určitě super a je to funkce, o kterou má hodně zákazníků zájem. A tady jsem vlastně nezmínil jednu důležitou věc. Všechny funkce, které diskový pole PowerStore má, tak jsou v ceně, včetně téhleté funkce Secure Snapshotu. Není potřeba dokupovat vlastně žádnou licenci, stačí tu funkci jenom zapnout. No a další věc, která se mi na PowerStoreu líbí opravdu hodně, tak je přímá záloha, Direct Backup. Vlastně funguje to tak, že celý obsah diskového pole PowerStore je možné pravidelně zálohovat do naší zálohovací appliance Dell Data Domain. Ta už potom obsahuje rotační disky, ty jsou samozřejmě levnější v ceně za terabyte a má integrovanou deduplikaci a kompresi s dlouhodobou retencí. Takže není problém mít zálohu třeba několik let vlastně právě v tom zálohovacím zařízení Data Domain, popřípadě i v tom kybernetickém trezoru, o kterém mluvil můj kolega David Průša v těch předchozích vstupech. Funguje to potom přesně takhle, jak je na obrázku, to znamená přímo to diskové pole se spojí s tím, s tou datadoménou, automaticky provede tu zálohu vlastně a záloha se uchová v tom našem zálohovacím zařízení. Pokud potřebujete vytáhnout ty data a vlastně provést obnovu, tak jedna možnost je obnovit přímo ty data na to původní diskové pole a normálně s nimi pracovat v produkci, ale je tady i druhá možnost. Pokud se chcete jenom podívat vlastně, co v těch datech máte, nebo udělat obnovu třeba nějakého menšího množství dat, tak je možno připojit si to bokem pomocí funkce Instant Access k nějakému serveru a můžete si vytáhnout opravdu jenom to, o co máte zájem.
A jak jsem říkal, nepotřebujete žádný backupový server. To řízení těch backup jobů je prováděno přímo diskovým polem, takže podobně jako u té předchozí věci, pokud se vám vlastně někdo dostane do sítě a zjistil by třeba heslo k backup serveru a neznal by ještě heslo k diskovému poli, tak vlastně nemůže změnit ten zálohovací plán na diskovém poli, protože ten je přímo nastaven na něm a vůbec se s tím backup serverem vlastně nebaví. Ten můžete mít rozjetý paralelně vedle toho. Nastavení je velmi jednoduché, časový plán, který den, v kolik hodin chcete zálohu dělat. Pokud chcete víckrát, je možný dělat až 4x denně. A tady na té obrazovce už vidíme, jak ty zálohy vlastně potom vypadají. Takže přímo z rozhraní diskového pole si vlastně šáhnete do historie záloh na datadoméně a vytáhnete si zálohu, kterou potřebujete a buď to jenom zobrazíte, anebo přímo obnovíte její obsah. No ale pokud byste tu ochranu proti ransomwareu chtěli mít opravdu kompletní, tak tady máme takový příklad opravdu jako vymazlené ochrany. Jak je možný to udělat? Za prvé můžete mít samozřejmě standardní jednodatové centrum, 3 servery, diskové pole PowerStore. Chci se chránit nějakým způsobem proti ransomwareu, zapojím Secure Snapshoty. Chci se chránit proti zničení lokality, zapojím funkci Metro Cluster. To je ta věc, o které jsem mluvil úplně na začátku. A i tam můžu mít Secure Snapshoty. Pokud potřebujete ještě víc, můžete udělat další věc. Můžete vlastně provádět tu automatickou zálohu těch vašich dat do toho zařízení data domain. A co, když chcete mít ještě větší ochranu proti zničení první, druhé lokality, smazání úplně všech dat a tak dále, opravdu nepředstavitelným poruchám? Není problém obsah datadomény replikovat do cloudu. Jak potom funguje takový disaster recovery? Vy vlastně vůbec nemusíte kupovat hardware pro disaster recovery dopředu, ale v tom cloudu si vytočíte virtuální mašiny až teprve ve chvíli, kdy dojde opravdu k nějakému neštěstí a vy potřebujete udělat tu obnovu. Takže neplatíte za hardware, který by někde stál a běžel na prázdno, ale máte ho v tom cloudu. Nádherný scénář totální ochrany dat a je to jeden z mála scénářů, Tomáši, který vlastně vycházejí i ekonomicky. To je fantastické. Je to všechno, nebo nám chceš ještě něco říct? Teď už bych potřeboval jenom objednávku, takže ode mě je to všechno. Dobře, objednávám. Kolik to stojí? Tolik? To mám, to nebude problém. Přepínáme zpátky do studia a poslechneme si další příběh zákazníka. Nové technologie nám samozřejmě umožňují používat nové služby. Svět se mění a řekl bych, že to exponenciálně zrychluje, to znamená, všechny tady ty změny probíhají čím dál rychleji. To, že vznikají nové fotovoltaické elektrárny, větrné elektrárny a podobně, nám dává zase další možnosti z pohledu úspor energie a podobně u těch zákazníků. Rád bych zdůraznil, že třeba máme chytrou vesnici Starovice na Břeclavsku, kde všechny ty rodinné domky využívají tady všechny ty moderní technologie. To znamená, ať už jsou to smart metry, ať už jsou to smart gridy, nebo je to dobíjení elektroaut, všechny tyto možnosti umožňují našim zákazníkům vysokou míru soběstačnosti právě a nezávislosti na těch vnějších podmínkách. AI, Artificial Intelligence, nebo česky umělá inteligence, je takovým buzzwordem poslední doby. Většina společností samozřejmě se dal na testování tady těch ChatGPT a podobně. Je tomu tak samozřejmě i v naší společnosti. Testujeme na interních zaměstnancích ChatGPT, který je připraven na naše služby. Nahráli jsme do ní data, která se týkají například možností energetických úspor a musím se vám říct, že mě velmi milé překvapilo, jaké výsledky nám umělá inteligence dává na naše dotazy, které jsou obecného pohledu nebo skutečně zaměřené tady na toto, dokáže odpovědět na cokoliv a v případě, že nemá tyto informace ve své databázi načtené, tak dokáže odkázat na zdroje, ve kterých se tyto informace dají načíst. Naší společnosti samozřejmě řešíme kybernetickou bezpečnost od píky, to znamená, máme u všech systémů, aplikací a samozřejmě i dat, provedenou klasifikaci dat, které jsou uloženy v Asset Inventory o všech systémech a v návaznosti na vyhodnocení tady těchto
důvěrností, dostupností a integrity jsou aplikována potřebná opatření, která s tím souvisí. Data klasifikujeme z pohledu kybernetické bezpečnosti podle tří kritérií. Je to dostupnost, důvěrnost a integrita. Jo, je to standardní CIA kritérium a pro všechny tady ty data, které ve společnosti používáme, máme tady tu klasifikaci provedenou. Co se týče útoku na naši infrastrukturu, díky segmentaci máme oddělenou kancelářskou síť od dispečerské sítě, takže z pohledu přístupu z internetu je možné útočit maximálně na naše webové servery v internetu nebo na naše přístupové body do naší interní sítě. Ztráta dat je samozřejmě obrovským problémem pro každou společnost. Jeden faktor je samozřejmě finanční ztráta, která z toho vyplývá, nemožnost lidí pracovat se svými technologiemi. Na druhou stranu ztráta image společnosti jsou kolikrát nevyčíslitelné hodnoty, které se těžko vyčíslují, ale má to obrovské dopady na tu společnost. My jsme samozřejmě na zálohování používali různé systémy, nicméně v poslední době nás velmi zaujalo cyber recovery od společnosti Dell, které nabízí mimo běžných vlastností, které mají i jiné produkty, také umělou inteligenci, která prochází data a zjišťuje, jestli nedošlo k nějakým změnám, například šifrováním ransomwarem nebo něčím takovým, a následně zapisuje do úložič, které nejsou dostupná a tím pádem nedají se přepsat ani zničit. Smart metering a jiné technologie samozřejmě generují obrovská spousta dat a ty je nutné někam uložit. Je nutné s nimi pracovat, to znamená k ním rychle přistupovat, zapisovat a následně je potřeba někam je zazálohovat. Na ukládání dat používáme Dell Unity a na zálohování používáme Data Domain v rámci Cyber Recovery. Smart metering provozujeme na serverech PowerEdge od firmy Dell a musím říct, že jsme s nimi spokojeni jak z pohledu výkonu, tak i z pohledu zabezpečovaných služeb, které tam máme. Legislativa nám nařizuje do konce roku 2027 pokryt 250 000 odběrných míst, ale my jsme si vybrali ambicioznější cíl a rozhodli jsme se, že pokryjeme více než dvojnásobek. Z společností Dell máme velmi dobré zkušenosti, dodávají nám produkty, které jsou spolehlivé, na kterých my stavíme naše aplikace a technologie, a jak z pohledu supportu, tak z pohledu inovací jsme s nimi velmi spokojeni. Vám, že mě slyšíte. A to byl poslední příběh zákazníka. No a jdeme už pomalu do finále a čeká nás poslední vstup do našeho expa za našimi serverní kolegy Martinem Veselým a Honzou Hakenem. A ty nám ukážou, jakým způsobem ta jednoduchost může fungovat v reálném provozu a jak jednoduchý je život s našimi servery. A zároveň ti z vás, kdo si vzpomenete možná na dobu třeba na vojně, kdy se dělala takzvaná rozborka zborka, tak takovouhle podobnou rozborku a zborku si u nás vyzkoušíme taky. Pojďme do expa. A jsme tady zpátky, tentokrát s Honzou a s Martinem. Pánové, co tady pro nás máte připraveného, respektive pro ně? Dobrý den, my jsme se tady z expa pro vás připravili ukázku z našeho portfolia serverů, takový výřez portfolia serverů. Z našich 24 modelů se nám se vešly dva, které zastupují skupinu RAGET. Všechny servery skupiny RAGET mají určité specifické vlastnosti, společné vlastnosti. Je na to vidět ta síla našeho portfolia, že dokáže přizpůsobit vlastně tu technologii tomu určitému workloadu. A když se podíváte na tyto servery, tak vás hnedka něco napadne. První, co vidíte na první pohled, je, že ty servery jsou mělké. Jsou výrazně mělčí než standardní naše servery. Ta hloubka je do 50 cm. Druhé, co vidíte úplně na první pohled, je to přední čelo, které je úplně jiné než u ostatních serverů. Je zodolněné a je odolné zvláště vůči prachu. Když se koukneme zevnitř, vidíme prachový filtr. A ten není jenom pasivní, ale je vidět, že je tam i čidlo, které hlídá průtok toho vzduchu a ve chvíli, kdy ten filtr je ucpaný, tak dá pokyn
do Open Manager nebo do iDRAKu a víme, že se v tom serveru děje něco nekalého. Ty servery jsou celkově zodolněné. To zodolnění spočívá v tom, že ty servery jsou odolné vůči vibracím, je zvýšená odolnost vůči nějakým vnějším vlivům, ať už jsme řekli, že je to prach, nebo jsou to nějaké kapaliny a podobně. Je tam také mnohem větší rozsah pracovních teplot, ve kterých jsou schopny ty servery fungovat. Je to přibližně od nějakých minus 5 až do 55 stupňů. Podíváme se na nejzajímavější model trošičku detailu. Je to model, který se jmenuje XR4000. Je to takový náš morální nástupce platformy Vertex, pokud jste znali. Když se na to podíváme, jedná se o modulární šasí. Tady má taková soutěžní otázka, kolik vidíme serverů. Ano, odpověď je 2,5. Máme tady jeden klasický modulární server a máme zde i jeden witness, to znamená server, který je určený na specifický workload. Počkej, kde jsou disky teda? Disky tady jsou kompaktního rozměru, Martine, ukáž, protože samozřejmě vzhledem k velikostem jsme museli mít nějaké kompromisy a tak, aby ten server byl co nejmenší, tak jsme použili vlastně M2 disky a jsou kompaktní. Každopádně je jich tam velká spousta, pro hyperkonvergenci úplně ideální. A tím začínáme mít odpověď na otázku, čemu se tahle ta platforma ideálně hodí. Je to pro hyperkonvergované řešení, pro řešení poboček. Měli jsme tady dneska krásné prezentace a povídání ohledně řešení Cloud Ready, řešení VX Railu, moderní řešení celé společnosti. A to je přesně platforma, která vám dokáže tohleto roztáhnout i motorotové centrum na pobočky. To znamená certifikace pro Microsoftí svět, pro VMware svět, pro Azure Stack, pro VMware, pro vSAN, pro VxRail. Takže opravdu dokážeme ty naše špičkové technologie dostat i mimo datové centrum na pobočku. Druhým zástupcem tady máme XR7620. To je server, který je, na kterém je vidět úplně jiná konstrukce těchto RedX serverů. Vidíte, že všechno je přišroubovaný, že všechno je úplně jiný než v klasickém serveru. V klasickém serveru všechno máte rozebíratelné dvěma prsty, tak, aby to bylo dobře servisovatelné v datovém centru. Tady se podíváme do něčeho, co opravdu bez šroubováku, bez kamaráda nedáte. Je to z toho důvodu, že server má certifikace pro vibrace do opravdu nehostinných podmínek mimo datové centrum a musí něco vydržet. Druhá věc je, která je dost patrná i právě na tom kolegovi, který je menší, je, že tohleto je společná vlastnost všech našich serverů, které mají označení XR, které jsou rugged. Protože opravdu vidíte, že i v tomto malém prckovi je všechno přišroubovaný, drží na místě a je to vhodné pro ty pobočky. Honzo, já se tě zeptám, a co bezpečnost? Ano, když je to mimo datové centrum, tak se na tu bezpečnost musí myslet daleko více a s tím nám pomáhá náš management. Podíváme se na něj. Náš management je opravdu unikátní. Postihuje celé naše serverové portfolio, to znamená, ať už se jedná o koreové servery, ať už se jedná o nějaké speciálky pro umělou inteligenci nebo speciálky právě tady RAGET, které se vidíme, tak to jsou speciálky, které vlastně vyžadují určitý jiný přístup, ale ta management konzole je stejná, jmenuje se OpenManage a postihuje celý ten životní cyklus serveru. Od těch prvních počátků až do konečné fáze. Ta konzole je vlastně ekosystém. Je to určitý soubor pluginů, které pomáhají zvyšovat efektivitu, které pomáhají zvyšovat bezpečnost a poskytují další integrace do dalších aplikací. Životní cyklus serveru u nás už začíná v továrně, kdy začíná v továrně, kde nám pomůže funkce Secure Component Verification. Server se nám vyrobí zabezpečným výrobním postupem a pro zabezpečení dopravy k zákazníkovi, tedy pojištění bezpečnosti té nejrizikovější oblasti, je vybaven certifikátem. To znamená souborem všech komponent, všech firmwareů, všeho nastavení, tak, jak byl server vyroben ve továrně.
Zákazník pak může pomocí speciální aplikace na místě po vybalení z krabice ověřit, že se server nebylo manipulováno, že všechno je tak, jak má být a nic se nezměnilo, v serveru nic nechybí, nikdo nic nepřidal. Další fází životního cyklu serveru je už deployment. Už během výroby vám může být zasláno servis číslo našeho serveru, který vám dorazí, vy ho zadáte do Open Manager a čekáte. Přijde server, rozbalí se, otevřete ho, ověříte ho pomocí Secure Component Verification, zjistíte, že je v pořádku, přihlásíte server do Open Manager a tam může automaticky deployovat profil, který na něho čeká. Ten profil může obsahovat nejenom firmware, ale i kompletní konfiguraci serveru, BIOSy, disky, sítě, deploy, ISO image, úplně všeho tak, abyste měli připravený server k instalaci aplikací. Je to naprosto skvělá věc pro pobočky, kde nemáte člověka a potřebujete efektivně pracovat. Server máme vydeployovaný a začíná operation část životního cyklu. Zde opět přichází ke slovu profily. Oproti profilu můžeme zkontrolovat aktuální stav serveru. Z provozního hlediska je super vidět, že v rámci klastru nedošlo k žádným změnám, ale z bezpečnostního hlediska je toto informace ještě cennější. V dnešní době chcete mít jistotu, že je však jak má být, že některé nejsou povolené USB porty, že nikdo nezměnil boot sekvenci, vše je stále aktivní skenování BIOSu a takovéto reporty, že všechno je naprosto v pořádku, jak říká paní Darabová, radiační situace je stále normální, nic se nezměnilo, vám můžou pro klid duše chodit automatizovaně každý ráno do e-mailu. Další rozvíjící se disciplínou je kontrola spotřeby serverů, případně i optimalizace vzhledem rostoucím cenám elektřiny. Toto umíme také skvěle vyřešit díky pluginu Power Manager, který umožňuje sledovat spotřebu serverů a umožňuje dělat různé reporty přes virtuální reky, přes virtuální lokality a udělat report o spotřebě v kilowatt hodinách, případně v CO2 a to i pro jednotlivé případné virtuální výdymeří stroje. Servy jsou celou dobu kontrolovány a monitorovány a pokud dojde k té nešťastné události, která se zpravidla vyskytuje maximálně jednou za 10 let a dojde k nějaké závadě, Open Manage Enterprise automaticky stáhne ze serveru potřební logy, vytvoří ticket na našem supportu a vám pošle jen informaci a ozvou se vám naši kolegové ze servisního centra, aby se domluvili na času opravy. Biznis se nám ale samozřejmě rozrůstá a máme tady další fázi a to je nějaká změna, nějaký change. A samozřejmě i v tom vám dokáže náš Open Manage pomoci, protože většinou při té změně, při tom upgradeu začíná obligátní otázka, co jsme si to vlastně před lety koupili, kolik máme volných portů a jak je možnost upgradeu. A na to všechno vám pomůže odpovědí náš modul reporting, který poměrně jednoduše dokáže dostat odpovědi z hlediska asetů, z hlediska záruk, z hlediska všeho, co ten Open Manage má ve svém držení. Samozřejmě je nutné se z hlediska životního cyklu podívat i na konec, kde je spoustu různých bezpečnostních feature, které vám pomůžou ve vyčištění toho serveru, jako je naše komponenta Secure Array, System Arrays, která vlastně zajistí vymazání veškerých dostupných úložišť v serveru. Lidé často zapomínají, že ten server je plný redundancí, to znamená záložní kopie BIOSu, záložní nastavení BIOSu, záložní kopie iDRAKu. A tohoto všechno při tom decommissionmentu dost často zákazníci zapomínají smazat. A je tady určité riziko. System Arrays tohleto řeší za ně. Dostáváme se teda na konec toho životního cyklu, a po kterém přichází do toho bílého místa vaše objednávka a celé se to začíná na novo. A tím se dostáváme ke konci. Podívám se zpátky k Martinovi, jak se mu podařilo všechno složit. Jestli je všechno v pořádku? Úplně všechno v naprostém pořádku. Krásně jsme to zase složili. Všechno naprosto funkční. Jo, perfektní. Martine, jenom malý dotaz. Něco ti tady zůstalo? Vždycky něco zůstane. Do toho nebudeme zabrušovat, aby jsme z toho nemuseli vybrušovat. Zpátky k vám, pánové. Tak to byly příběhy z datových center a z dnešního Dell Technology Fora už je to téměř vše.
Chybí nám jedna jediná věc. Víš, jaká, Davide? Vím, 20, 40, 60. Pamatuj to. Přesně tak, naše magická čísla, za které je ale potřeba dosadit dnešní výherce. No a ty výherce si to většině odpočítáme. 20, 40, 60. A teď by se nám tady měly ukázat jména. Ono to za chviličku přijde. Je to tady. Takže vítězi našeho laptopu je Aleš Klečka, Eliška Majorová, Tomáš Remeš. Vítězům gratulujeme, bude kontaktovat naše agentura ohledně převzetí ceny. Ta ideálně proběhne, nebo to ideálně proběhne u nás na Chodově v Delu přímo s rukou generálního ředitele Romana Cabálka. No a to už je asi, předpokládám, úplně všechno. Děkujeme, že jste za náma přišli a příště zase na viděnou. Na viděnou. Naschle. For 50 years, we've been a catalyst for wonderful, working to make the world a better place. From a collective approach to reducing emissions to setting a new industry standard for diversity and inclusion initiatives, we're taking on challenges that matter to everyone. By uniting our partners, our customers, and our global technology portfolio, we're moving forward with a commitment to give back. Because together, we can achieve something wonderful.